Já jsem si na dnešek nic moc speciálního nepřipravil, a takže se omlouvám taky za to, že tady použiju část ze staré už teďka prezentace, která byla ke 100 letům obecné relativity. Teďka už to budou 104 let, asi za 3 týdny obecné relativity. Ale já jsem si to tady připravil kvůli tomu, že přece jenom předtím, než člověk by mluvil o ohybu světla v gravitačním poli, nebo o černých dírách, nebo obojím dohromady, tak bych měl říct něco o obecné relativitě samotné. Budu se snažit to udělat nějak tak populárně a hlavně velmi rychle, takže se budu snažit říct jenom nějaké úplně, co považuji za základní myšlenky té teorie. Takže já tady řadu věcí takhle přeskáču, tady to bylo o speciální relativitě a tak dále. A přejdu tady k tomu, co Einstein nazval nejšťastnějším nápadem svého života. To je nápad, který navazuje na to, co zjistil už kdysi dávno Galileo Galilei, že gravitační, já to teď řeknu rovnou učeně, že gravitace je univerzální interakce. To je jedna taková věc, kterou si když tak můžete z dneška odnést, že na rozdíl od všech ostatních přírodních interakcí, ty přírodní interakce další jsou tři, že jo, jsou ty dvě jaderné a pak je elektromagnetická, tak na rozdíl od těchto tří zbylých základních nebo fundamentálních přírodních interakcí je gravitace univerzální. A to, že je univerzální, tak znamená, že působí na všechny, na všechna tělesa stejně, nebo na všechno, chcete-li, působí stejně, na různé fyzikální systémy. Já vždycky uvádím jako příklad nejjednodušší to, že když si vezmete třeba v téhle místnosti, že byste měli elektrické pole, které by mířilo tamhle doprava, tak když teďka do něj vložíte plus náboj a minus náboj, tak oni budou urychleny na opačnou stranu. Že jo? To znamená, že elektromagnetická interakce evidentně rozlišuje mezi systémy, prostě působí různě na ten plus a minus náboj, zatímco gravitační nemá takovouhle vlastnost, ta právě nerozlišuje. A když dáte tadyhle do našeho gravitačního pole i třeba antičástici, nebo když tady dáte prostě světlo nebo cokoliv, tak všechno to bude urychleno tím gravitačním polem, nejenom že na stejnou stranu, ale dokonce i se stejným gravitačním zrychlením. A tadyhle tohle je děsně podstatná vlastnost kvůli tomu, poněvadž z tohohle Einsteinovi vyplynulo údajně, když pracoval v Bernu na patentovém úřadu a viděl, jak na protější střeše někde pracují klempíři, tak si představil, jak oni by viděli své kladivo, nebo co tam používají za nástroje, kdyby spadly z té střechy a to kladivo s nimi. A on si uvědomil, že všechny ty předměty, co by tam s nimi spadly směrem dolů, tak kdyby volně padaly, takže vůči tomu rovněž nešťastníkovi, který by padal v tom gravitačním poli, tak by byly neurychlené. Říkám neurychlené, neříkám, že by neměli vzájemnou nějakou rychlost, jo? Kdyby prostě jste volně padali a to kladivo nějak hodili, no tak by vůči vám mělo nějakou rychlost, ale nebylo by urychlené. Tohle rovnou plyne z toho Galileiho zjištění, které údajně on učinil někde ze šikmé věže v Píze, že, jo, že házel, no, asi nějaké si kladiva, ale prostě různé předměty údajně, a zjistil, že padají se stejným zrychlením. Že jo. To znamená, že když vy prostě se uvedete do toho stejně urychleného volného pádu, jako ta tělesa, no tak ta tělesa vůči vám budou neurychlená. Ale tohle to umožňuje nahlížet na svět z hlediska těchto volně padajících systémů tak, jak to činí speciální relativita. To znamená, kdyby šlo v gravitačním poli globálně přejít do takového volně padajícího systému, tak byste se nemuseli o gravitaci vůbec starat. Nemusela by se vytvářet obecná teorie relativity, která, jak víte, tak je stále ještě teda dneska, byť klasická, tak je to jest nekvantová, tak je to stále ta nejlepší teorie gravitace, kterou máme k dispozici. No nicméně o té gravitaci bychom se jako nemuseli starat, kdybychom v každé fyzikální situaci, o kterou se jako zajímáme, dokázali přejít do tohohle volně padajícího systému a tam bychom se mohli tvářit, jako že žádné gravitační pole není. A mohli bychom pracovat čistě jenom se speciální relativitou. No a Einstein tadyhle tohleto vlastně triviální zjištění tak považoval za nejšťastnější nápad svého života kvůli tomu, poněvadž mu to vlastně umožnilo potom tu speciální relativitu rozšířit směrem k té obecné. A já teďka zdánlivě mluvím sám proti sobě, protože jsem říkal, když je tohle možné, tak obecnou relativitu nepotřebujeme, ale my uvidíme, proč ji budeme potřebovat. My ji budeme potřebovat kvůli tomu, poněvadž ten stav volného pádu není v různých místech stejný.
Tady se nám to zdá, že je stejný, protože samozřejmě v této místnosti a asi v daleko větším prostoru je gravitační pole velmi přesně homogenní. To znamená to gravitační zrychlení, které uděluje volným tělesům, která takhle dáte do klidu a pustíte. To gravitační velikost toho zrychlení i směr je ve velké oblasti stejný. Ale když byste šli už do větší oblasti, než je typický rozměr třeba Země, no tak byste zjistil, že to tak není. Že prostě gravitační pole upívá směrem od té Země a kromě toho v různých místech má různý směr a vždycky míří směrem k tomu centru, ale to znamená, že tady ta šipka, když máte tu Zemi takhle malou, tak ta šipka jde takhle a ta šipka jde sem, no tak to není homogenní pole. Že? To znamená, stav toho volného pádu je v různých místech různý a tím pádem se to nějak zesložičuje, tahle myšlenka, protože vy nemůžete udělat to, že byste do jednoho velikého volně padajícího systému přešli jako v celém prostoru. Prostě ty volně padající systémy padají různě z různých stran a s různou velikostí toho zrychlení v různých místech a taky obecně třeba v různých časech. No a teďka se podíváme, jak se s tímhle tím, jo, tady budou. Vždycky, když se mluví o těchto volně padajících systémech, tak se mluví o Einsteinových výtazích. To je výtah, kterému se ustřihne to lano nahoře a on potom volně padá, tak to je takový terminus technicus. No tak samozřejmě, když jsem si tohle připravoval, tak jsem si tady připravoval takovéhle sofistikované pády různé a tady jsem to ukazoval, že to nefunguje jenom na pány, ale i na ostatní předměty. Takže já půjdu rovnou sem, poněvadž kdysi vedoucí naší katedry profesor Kvasnica říkal, že nejkrásnější obrázek je nakonec přece jenom vzoreček, tak vám tady ukážu takovéhle vzorečky. A teďka on vždycky člověk, když si připravuje takovouhle nějakou přednášku, já jsem si ji teda moc nepřipravoval, ale tak se pohybuje mezi třema takovými, bych řekl, možnosti. Za prvé mluvit historicky, ale to většinou není zas tak moc zábavné, protože ano, většinou začíná ta daná linie uvažování už někde hodně dávno a pak se co se děje. Za druhé může si připravit velikou show a právě všelijaké takovéhle pohyblivé obrázky a tak. Ale myslím si, že to většinou nakonec taky nevede moc jako k porozumění problému a tak si myslím, že nakonec je nejcennější vlastně klidně na tabuli, ale snažit se, aby to obecenstvo aspoň na chvilku se zamyslelo. Tak pojďme zkusit teďka se na začátku zamyslet a pak už si budeme jenom užívat obrázku. Já jsem tady napsal takový, nebo zastavil jsem se v takovém okamžiku, který si myslím, že je podstatný pro pochopení jaká je souvislost mezi tím, co se newtonovským klasickým jazykem nazývá gravitace a tím, co se v tom geometrickém jazyku obecné relativity, čemu se říká zakřivený časoprostor. A v populárních učebnicích se často píše, že gravitace je projevem zakřivení prostoru času. A tak já bych se snažil teďka tadyhle tomu malinko porozumět. Já bych se snažil, abychom téhleté korespondenci porozuměli, protože ono to není tak, že projevem zakřivení prostoru času je to, že tady máme nějaké gravitační zrychlení. Ten prostoročas, ta geometrie, to zakřivení prostoru času je vlastností, která není ekvivalentní tomu gravitačnímu zrychlení, ale když to teď řeknu technicky, až vyšší derivaci, až další derivaci toho zrychlení, tak to zakřivení je ekvivalentní tomu, čemu bychom newtonovsky klasicky řekli nehomogenita gravitačního pole. To je ta vlastnost právě, kterou jsem tady vypichoval, že to gravitační zrychlení je v různých místech různé. A tadyhle tenhle ten myšlenkový experiment, který je popsán těmhle vzorečkama, tak tady krátce teďka popíšu. A to je experiment, který právě v jakémkoliv fyzikálním poli, nejenom v gravitačním, dokáže odhalit, jestli to dané pole je homogenní, to znamená všude stejné, anebo jestli v různých místech je různé. Ten experiment je velmi jednoduchý. Prostě vezmete dvě částice, které takhle, řekněme, třeba dáte do klidu, nebo jak chcete, můžete jim udělit i nějakou rychlost, ale pro představu je nejsnadnější si
představit to, že nakladáte do klidu a pustíte prostě, aby na ně působilo jenom to dané fyzikální pole, které studujete. No a teďka, jestliže to pole je homogenní, to znamená, jestliže v těch dvou místech, kam dáte ty částice a potom podél jejich trajektorie je všude stejné, tak to znamená, že ty dvě částice budou navzájem vůči sobě neurychleny, poněvadž tak, jak to zjistil Galilei, tak prostě tady i tahle částice budou jednak v tom počátečním místě a pak podél celé své trajektorie urychleny stejným způsobem, to znamená, že navzájem vůči sobě urychleny nebudou. A naopak, pokud to pole bude nehomogenní, to znamená v různých místech různé, no tak potom tyhle ty dvě částice, tak za ty dvě částice bude za každou z nich to pole tahat v úvozovkách různě, ale tím pádem oni navzájem urychleny budou. No a tím pádem, když člověk ať už v jakékoliv teorii, v té, která popisuje to dané fyzikální pole, chcete odvodit, jak bude vypadat takovéhle relativní zrychlení, tak potom ten výsledek vám řekne, teda, ten by měl vypovídat o tom, jestli nebo za jakých okolností to pole bude homogenní a za jakých nehomogenní. No a když se tady podíváme na tenhle ten vzoreček, který je zaškrtnutý nahoře, tak to je vzoreček, který pro takovouhle situaci platí v klasické Newtonově teorii, když pustíte dvě nějaké blízké částice v daném gravitačním poli. To gravitační pole je tady popsáno touhletou skalární funkcí, které se říká gravitační potenciál, a to, co vystupuje tady, tak je relativní poloha těch dvou částic. To delta je jako ten rozdíl mezi polohami těch dvou částic. A tadyhle jsou ty tečky, což jsou dvě časové derivace. To znamená, že to je přesně relativní zrychlení těch dvou částic. No a když se podíváte tadyhle na tuhletu veličinu, která je klíčová, je jasné, že to, jak moc budou ty dvě částice navzájem urychleny, tak bude, když jsou blízké, tak bude zhruba úměrné tomu, jak jsou od sebe daleko. To znamená, že se nedivíme tomu, že tady vystupuje takhle delta x, což je ta jejich relativní poloha. Ale ta tou klíčovou veličinou v tom výsledku je tadyhle tohle. A to jsou druhé derivace gravitačního potenciálu. A teďka si rozmysleme, že první derivace gravitačního potenciálu, to je to takzvané gravitační zrychlení, to je to, co se člověk učí už na střední škole, že jo, co se většinou značí G, když se jedná o gravitační zrychlení na Zemi, a možná i obecně bychom tomu tak řekli, tak proto jsem to tady takhle označil, takže tohleto G je gravitační zrychlení a tohleto lze tím pádem představit jako první derivaci gravitačního zrychlení. No, to znamená, že tenhle ten člen, tak ten přímo říká, jak se to gravitační zrychlení mění s místem, takže tomu bych řekl nehomogenita gravitačního pole. No a teďka se podívejme, jak to dopadne podle Einsteinovy teorie. Podle Einsteinovy teorie to dopadne takhle. A teďka tou veličinou tadyhle toho U si moc nevšímejte, tohleto U znamená rychlost, čtyřrozměrnou rychlost, řekněme té referenční částice, vůči které měříte zrychlení té druhé částice. Jo? Takže tohle U si moc nemusíme všímat. To delta X je tady taky, to, že tam jsou nějaké jiné indexy, tak tím se teď nemusíme trápit, prostě teď jsme ve čtyřrozměrném prostoru času, ale tady jde teď o strukturu toho vzorečku, ale nebo nějaké detaily. Tadyhle je zcela ekvivalentní veličina, to je to relativní zrychlení těch částic a tady vystupuje jakási na první pohled obluda, poněvadž tadyhle tohleto může být jako, tohle může mít docela dost komponent a on se potom ukáže, že to není zase tak strašně složitá věc a já tady píšu, že to je Riemannův tenzor křivosti. No, jak to poznáme, že to je něco, co právě já se tady snažím vysvětlit, že to, čemu teda klasicky říkáme nehomogenita gravitačního pole, tak to na té straně té obecné relativity je popsáno jakýmsi zakřivením toho prostoru času. Že prostě tenhle ten experiment, jeho výsledek lze popsat tímhletím geometrickým způsobem a že to tak je, když ne správně, tak přinejmenším je to tak výhodné takhle popisovat. No a jak teďka poznáme to, že tady to, tato veličina, která je naprostou obdobou tadyhle veličiny z Newtonovy teorie nebo tadyhle té nehomogenity gravitačního zrychlení, tak jak poznáme, že to popisuje nějakou křivost? To se pozná, to teď nebudu tady psát, protože tím bychom strávili opravdu hodně dlouho a dokonce i kdybychom byli na univerzitní přednášce pro magisterské studium, nebo přinejmenším bakalářské. To se pozná takhle. To se pozná podle
řešení problému, kterému se říká paralelní přenos. A tohle je v principu snadný problém, který každý z nás řešil na základní škole. Myslím si, že už na základní škole. A to bylo to, že jsme si do sešitu nakreslili přímku a teď někde mimo tu přímku jsme si nakreslili bod a paní učitelka řekla, veďte rovnoběžku s tou danou přímkou, která povede tím bodem. A my jsme si vzali, já mám pocit, že trojuhelník s ryskou, ne, já nevím, jak to přesně bylo, nebo dva a pravítko, že jo, a teď se to takhle posunulo, no a prostě nakreslili jsme tam rovnoběžku. Tahle ta úloha je triviální, pokud jsme v plochém prostoru. Tuhle úlohu by každý z nás dokázal vyřešit nejenom na tabuli nebo v sešitě, ale i takhle jako třírozměrně. No? Když by vám někdo dal třeba takovýhle směr, tadyhle, a teďka by vám řekl tam v rohu místnosti nějaký bod, by vám tam dal tamhle na zdi a máte tím bodem vést rovnoběžku tady s tímhletím, tak vy byste to vždycky dokázali, jo? Když byste měli dostatečně velký pravítko nebo po kouskách, byste tam ten směr přenesli. Ta úloha je prostě v plochém prostoru, nejenom na té dvourozměrné nějaké ploše, je triviální. Každý ví, že směr, který je tamhle v tom rohu rovnoběžný, já nevím, tadyhle s tímhletím směrem, prostě vede taky takhle, jo? To znamená, v plochém prostoru je to triviální. Ale teď si představte, že byste měli tuhle ten přenos vést v sešitě, kde by vám někdo tu stránku vohnul, neškuli nějak zdeformoval, jako tím způsobem, že by ji namočil a pak by ji různě tak jako roztáhnul do různých strán. Jo. Dokonce i kdyby ji jenom vohnul, tak už by se vám to řešilo těžce, protože vy byste vždycky v každou chvíli toho, jak byste to se snažili po té stránce posunout, tak byste se potýkali s tím problémem, že by vám obecně to pravítko mířilo z té stránky pryč prostě. Jo, ta stránka by někam uhýbala a to pravítko by z ní trčelo, ale tím pádem byste jako museli ten směr, který by to pravítko vám zadávalo, tak byste museli nějak do té stránky jako sklápět takhle, abyste pořád zůstali na té stránce. Že jo? A takhle to je opravdu problém. Ten problém je opravdu takovýhle v té relativitě, nebo v geometrii, nebo to není relativita, to je geometrie. A nejsnáz se to ilustruje vlastně na sféře, jo? Že když si představíte, že byste měli takhle nějakou sféru a teďka tadyhle by třeba byl pol, řekněme, tadyhle by byly nějaké ty, jak se tomu říká, vlastně říká poledník, ne? A tadyhle ty rovnoběžky. A tak já hezky kreslím takovýhle nějaký obrázek, že si teďka představte, že byste měli tuhletu úlohu, o které jsem mluvil, řešit na sféře. A řekněme, že začněme tadyhle v tom pólu, není to podstatné začít tady, jo, ale my si snadno představíme, že tady nějaký takovýhle vektor, nějaký směr, tady míří třeba tímhle způsobem. No a teďka by vám někdo řekl, abyste přenášeli tenhle ten směr třeba podle takovéhle linie, jo, tady třeba podle tohohle, a pak třeba směrem semhle, a pak třeba zpátky. A teď vy, kdybyste tohleto udělali, a teď si představte, že tohle je ta vaše stránka toho sešitu, jako, ale že je takhle zakřivená, jo, půjdeme třeba jenom kousek tady, abych to zase jako nepřeháněl. No tak vy, kdybyste to naivně neřešili, tak byste udělali tohle. Řekli byste, že v tomto místě je rovnoběžný s tímhletím tohleto. Jo, takhle byste udělali. No ale teďka se podívejte, tady už vůbec nemáte jako vektor, který by ležel v té stránce, abych tak řekl, který by byl tečný k té ploše. Jo? To znamená, abyste tu úlohu řešili na té ploše opravdu, vy jste ji takhle vyřešili v tom třírozměrném prostoru, ve kterém tu plochu jako máme umístěnou. Jo? Ale tohle není správné řešení toho problému na té ploše, protože aby to bylo řešení na té ploše, tak ta šipka musí zůstat pořád tečná k té ploše. Jo? Tohle to se někdy vypráví tak, že si člověk uvědomí, jak třeba řeší ten problém námořníci, nebo kdysi asi řešili. Jo? Kdybyste si mohli představit, že tadyhle někdo vyplul a že měl takovýhle setrvačník, který mu realizoval tenhle ten směr. A teďka si představte, že by s tím setrvačníkem ty námořníci zacházeli tak, jak já jsem tady navrhnul tohleto řešení. No, kdyby s ním takhle zacházeli, tak oni by přijeli na rovník
A darovníku by měli takovýhle vektor, to znamená, že by ten směr, který by realizoval ten jejich setrvačník, tak by mířil přímo nad jejich hlavy, ne? To znamená, že by to bylo dost k ničemu, jako ukazatel směru. Oni potřebují ukazovat ten směr v té svojí rovině okamžité. Oni to potřebují tady v téhleté rovině a nikoliv, aby se jim ten setrvačník zvedal někam jako k nebesu. Jo? A to by takhle přesně dělal, ale to znamená, že v každé téhleté fázi, když přejdete o kousek dál, tak musíte nějak zařídit, že tahle ta šipka bude mířit takhle. A člověk asi má privilegovaný způsob, jak tohle dosáhnout, a to je to, že prostě tuhle tu šipku do té místní tečné roviny v té sféře, že ji sklopíte nejkratším možným způsobem, že, který můžete zjistit třeba tak, že vezmete baterku, posvítíte na tohleto zdaleka v kolmém směru k téhleté tečné rovině, ono vám to tady udělá nějaký stín a do toho stínu to sklopíte. Nesmíte to promítnout, jo? Protože kdyby si to promítali, tak vám může taky postupně ta šipka se zkrátit a zcvrtnout se až na nulu, jo? Ale sklopíte to prostě do toho směru. A teď já tadyhle tohle vyprávění dělám kvůli tomu, poněvadž na tom obrázku chci ukázat ještě další věc. Že když takhle oběhnete takovouhle věc, například, jo, já tady, tohle to je prostě obecná úloha na obecné zakřivené ploše, ale já teďka tady ilustruju na sféře, když takhle s tím vektorem budete až sem, no tak je jasné, že nakonec bude mířit takhle. Tadyhle nebude žádný problém s tím sklápěním, takže když budete v tomhle místě, tak dostanete takovýhle. A když budete sem nahoru, tak zase musíte zařídit, že najedně by se to nejdřív nakreslili, jakože s tímhle je rovnoběžné toto, ale budete to muset jako zvedat nahoru, aby to bylo neustále tečné k té vaší ploše, no a nakonec dostanete takovouhle šipku. No to znamená, že jsme dostali nějakou jinou šipku na konci, než si, kterou jsme začali na začátku. Téhleté vlastnosti se učeně říká v matematice neintegrabilita té dané operace. Ta neintegrabilita znamená to, jako to je česky neucelitelnost. To znamená, že když vám někdo česky to znamená závislost na cestě. V termodynamice třeba je to známo, když člověk rozděluje veličiny na stavové a dějové, že jo, tak ty stavové jsou ty, které jsou dané jenom tím daným stavem a ty dějové jsou ty, které závisí na té cestě, jak se tam ten systém dostal. A tohle to je přesně tahle ta vlastnost, jo, že tadyhle vy dostanete výsledek, ta výsledná šipka, je různá podle toho, kudy jste šli, to si asi tady snadno představíte, že kdybychom šli nějakou jinou z těchto křivek zpátky, třeba bychom šli sem, pak sem, tady bychom měli takovou šipku a pak zpátky nahoru, tak bychom skončili s takovouhle, jo? To znamená, že závislost na cestě nebo neintegrabilita znamená, že ta daná veličina, kterou hodně někam jako přenášíte, se kterou cestujete, takže vám nakonec vyjde různá podle toho, kudy jste šli. No a teďka asi poslední věc. Představte si, že tohleto děláte na rovné ploše, že to je celý rovina. Tak v tom případě tyhle ty všechny složitosti, o kterých jsem mluvil, neplatí. V tom případě ten výsledek je nezávislý na cestě. Prostě můžete to vždycky udělat tak, jako jsme to dělali v tom školním seřitě na základní škole. Je úplně jasné, že jak přenášet ten směr, to za prvé, a za druhé, ten výsledek je nezávislý na cestě. Ten je vždycky stejný. No ale tím pádem, tady je tenhle ten myšlenkový experiment, nebo je klidně opravdovský experiment, tak je dobrým testem na to, jestli ten váš podkladový prostor, v němž děláte tu operaci, toho přenosu toho směru, tak jestli ten prostor je zakřivený anebo rovný. No a teď vám řeknu už poslední věc, mohu se to tady zatím poslední věc řeknu takovou, že když tuhle úlohu zpracujete v té geometrii, potažmo obecné relativitě, tak zjistíte, že to, jakým způsobem se tahle výsledná šipka liší od té, se kterou jste začali,
Respektive, když přenášíte tu šipku z daného bodu do nějakého jiného bodu po různých trasách, tak to, jak se ty výsledky liší navzájem, tak to je dáno přesně touhletou veličinou. Přesně tímhletím a žádnou jinou. Je to vyčerpávajícím způsobem popsáno touhletou veličinou, které se proto říká tenzor křivosti. Protože je vám asi jasné, že tahleta úloha dopadne triviálně, tam žádný rozdíl mezi těmi šipkami není tehdy, jestliže ten prostor je plochý. Prostě jestliže to děláte, jak jsem říkal, na té základní škole, na rovné stránce. Jestliže ta stránka je zakřivená, tak potom tam vyjde nějaký rozdíl a ten rozdíl je přesně a plně dán tadyhle touhletou veličinou. Takže tahle ta počáteční, řekl bych, odbočka, tak ta byla celá motivována tím, že jsem chtěl vysvětlit, kde si myslím, že je takový jako nejpodstatnější vlastně bod na té cestě k tomu, aby člověk vysvětlil, že v té obecné relativitě to, čemu se říká newtonovsky gravitační interakce, tak v té obecné relativitě je to popsáno geometricky zakřivením toho prostoru, no prostoru času, chcete. Jo, takže je prostě jasná korespondence mezi touhletou, nebo tadyhle touhletou nehomogenitou gravitačního zrychlení a tímhletím takzvaným Riemannovým tenzorem křivosti, který už byl znám docela dlouho předtím, asi od roku 1854, docela dlouho předtím, než vznikla obecná relativita. Takže taková první zpráva, kterou by člověk měl, když mluví o obecné relativitě, sdělit, tak je, že teda obecná relativita jako na té obecné úrovni má jako podstatnou předpověď to, že náš fyzikální svět je zřejmě zakřivený. Jo, tohle to je k tomu Galileovu, k té univerzalitě gravitační interakce, že takhle by to jako nemělo dopadat, že jo, že na všechno ta gravitace by měla působit stejným způsobem. Takže já si myslím, že když to nějak shrnu, tak první taková důležitá myšlenka v obecné relativitě je ta, že gravitace je univerzální interakce a tím pádem, že v homogenním gravitačním poli uděluje všem tělesům všech stejné zrychlení a tím pádem, kdyby gravitační pole bylo homogenní, tak bychom si mohli dovolit vystačit ze speciální relativitou, protože kdybychom přešli do toho Einsteinova výtahu takzvaného, do toho volně padajícího výtahu, tak by se tam všechno dělo podle speciální relativity. A to, proč se tomuhle principu říká princip ekvivalence, tak ta ekvivalence je mezi gravitací a setrvačností. Že totiž, když si představíte opačný experiment, že vůbec žádné gravitační pole není a teďka vy nastoupíte do výtahu a někdo za ten výtah bude tahat směrem, řekněme třeba nahoru, tak pokud za něj bude tahat vhodným zrychlením, totiž právě opačným, než je to gravitační zrychlení, které odděluje Země, tak vy to nepoznáte, jestli jste v gravitačním poli, anebo jestli za ten váš výtah někdo tahá. Jo? Vevnitř prostě ucítíte stejnou tíhovou sílu. Pokud se nebudete moct podívat okýnkem ven, jestli tam ta Země je nebo není, tak to nerozlišíte uvnitř toho výtahu. A tak proto se tomu říká ekvivalence, že je ekvivalence těchto dvou situací. Buď jste v gravitačním poli, anebo jste ve výtahu, řekněme v systému nějakým, který je vhodným zrychlením tažený. A tím pádem potom nejste v gravitačním poli a v opravdovém gravitačním poli, ale jste v poli inerciálních sil. Ale právě, že tyhle ty dvě situace jsou ekvivalentní. Takže tohle to byla první myšlenka, druhá byla podstatná ta, že jsem říkal, že to, čemu se říká v obecné relativitě zakřivení prostoru času, tak to má jako svůj klasický ekvivalent nehomogenitu gravitačního pole. No a potom to poslední, co je podstatné na obecné relativitě, je to, že je potřeba najít nějaký vztah mezi tím, jakou geometrii toho našeho fyzikálního světa, chcete-li, budí nebo způsobuje hmota tím, že se v tom prostoru vyskytuje. Když bychom se podívali, jak je tahle ta otázka vyřešena v Newtonově teorie gravitace, tak ta je vyřešena prostřednictvím téhleté rovnice. A
tahle ta rovnice, tadyhle tenhle ten, kdo nezná tohleto delta, čemu se říká Laplaceův operátor, tak to je něco, co je dáno druhými derivacemi toho potenciálu. Ale tím pádem, pokud se vzpomeneme na to, jak to vypadalo tady výše, když jsme se koukali tady na tuhle rovnici, tak ty druhé derivace, to znamená změna změny potenciálu, to se vyskytovalo přesně v téhleté rovnici. To bylo to, čemu jsme říkali nehomogenita gravitačního pole. No a když se teďka podíváme sem, tak to právě nějaká takováhle veličina, velmi podobná, vystupuje tady na levé straně. Tomuhle se říká, že to je Newtonova polní rovnice, která říká teda, že ta nehomogenita gravitačního pole je způsobená hustotou hmotnosti. To znamená, máte někde nějaké zdroje, prostě máte hustotu nějakou a ta hustota budí takové pole popsané tímhle tím skalárním potenciálem, že druhé derivace toho potenciálu souvisejí takhle s tou hustotou. No a v podstatě úplně to též, akorát v těch geometrických pojmech, říká ta obecná relativita. Totiž tadyhle, tohleto jsou polní rovnice, takzvané Einsteinovy rovnice, a na té levé straně tadyhle, tadyhle tohohle červeného členu si nemusíte všímat, ale celkově tadyhle ta levá strana, to je strana, která má svoje podstatné veličiny tadyhle, zejména tyhle ty dvě. A tadyhle to velké R, to je právě nějaká veličina, která se dostane z toho, co jsme předtím tam měli tam v té rovnici. Jo? A čemu jsem říkal Riemannův ten vzor křivosti, to je tadyhle tato veličina. To znamená, to je opravdu obdoba tadyhle nehomogenity toho gravitačního pole. A ta vystupuje v polních rovnicích na levé straně. To znamená, i bez nějakého velkého zjednodušování je to tak, že prostě levá strana znamená Einsteinových rovnic, znamená nehomogenitu gravitačního pole. Jinak řečeno v těch geometrických pojmech křivost prostoročasu. No a ta pravá strana je taky velice podobná té newtonovské. Na pravé straně newtonovské rovnici je hustota hmotnosti. A tadyhle sice vystupuje cosi složitějšího, ale vězte, tomu se říká tenzor energie a hybnosti. Ale když se podíváte, jak tenhle tenzor energie a hybnosti vypadá například pro něco, čemu se říká nekoherentní práh, což je prostě soubor, můžete si to představit tak, že to je ideální tekutina, ve které není žádný tlak. To znamená, když tam není žádný tlak, tak vlastně na sebe ty části se nijak mechanicky nepůsobí. No a tak se můžete zeptat, jak na sebe působí, no právě jenom gravitačně. Takže tomu se říká takhle učeně nekoherentní prach, tomu, kdy ty částice na sebe působí jenom gravitačně. No a když se na ty podíváte, tak tadyhle tohle U znamená rychlost těch částic, rychlost té tekutiny, beztlakové. Ale ta podstatná skalární veličina, která tady vystupuje, je tohle rho, ale to je právě ta hustota. Jo. To znamená, že tadyhle veličina napravo, tohle je jenom příklad, že jo, jak to vypadá pro konkrétní takovýhle zdroj povahy nekoherentního prachu, ale i obecně je pravda, že dominantní člen v téhleté veličině je vždycky hustota hmotnosti. Ale to znamená, že tahleta rovnice je pro nás vlastně by měla být jako konceptuálně pochopitelná, poněvadž je opravdu stejná jako ta newtonovská, akorát, že na té levé straně teď vystupuje to, co je tou geometrickou obdobou toho, čemu se v newtonovské teorii říká nehomogenita gravitačního pole. Tady se tomu říká křivost. Tam z té rovnice předtím, jak navzájem mají zrychlení ty částice, tak jsme snad trošku pochopili, jak to spolu souvisí. Takže tohleto je takový centrální. Tadyhle máte i to datum, kdy Einstein závěrečnou podobu svých polních rovnic publikoval. A to, co je tam červeně, tak to je tam proto, poněvadž toho 25.11. to ještě bylo bez tohohle červeného členu, který tam Einstein přidal až asi rok poté. A ten, o tom členu by se samotném dalo mluvit hodně dlouho, takže teďka ho opustím. A myslím, že po tomhletom velmi rychlém pro průletu obecnou relativitou, že bychom se mohli už podívat na konkrétně na to výročí, proč jsme udělali to dnešní povídání. Takže já tady přepnu na tohleto zvolení. Tak.
Kolega mě říkal, že tady se neříká Budějovice, ale Budějice, takže ten soubor se jmenuje Budějice. On dokonce pochyboval, jestli tam má být to I, jestli to není Budějice. To už jsem nesouhlasil, teda. Já jsem taky měl rodiče asi rok tady v Budějicích. Takže tohle to je jedna z nejslavnějších fotografií zřejmě v historii fyziky a to je právě fotografie, která byla získána 29. května 1919, kdy bylo úplné zatmění slunce a šéfové britské královské astronomické společnosti Sir Dyson a Eddington uspořádali dvě expedice. Jedna měřila v brazilském městě Sobral a druhá na ostrově Principe v Indickém oceánu. A to, co se snažili naměřit, je, že měřili v pozici hvězd poblíž slunečního kotouče, když byl takhle zakrytý, tohle je negativ, že jo? Když byl zakrytý měsícem. A tadyhle na tom obrázku můžete vidět tady takové občas jemné čárky, nebo tadyhle, a to jsou evidentně ty hvězdy, které oni zaměřovali a které jejich polohy porovnávali s tím, co naměřili asi půl roku předtím, když teda slunce nebylo zakryté tím měsícem. No a předpokládali co? Předpokládali, že rozhodnou, já pak ukážu, jak vypadal text, který k tomu publikovali asi za půl roku. Byly tři možnosti. Když si představíte nějaké žádné sférické těleso nemám, ale tak budeme aproximovat tohleto třeba sférou nějakou. To nemá fyzice není problém, že jo? Takže představte si, že tohleto má nějaké silné gravitační pole a teďka si představte, že tadyhle zatím je nějaký zdroj. Tak jsou teďka tři možnosti, jak mohou k vám putovat paprsky z toho zdroje. Buď tohle těleso na ty paprsky vůbec nepůsobí, buď vůbec nepůsobí na to světlo, no tak v tom případě je jedno, jestli tady ten zdroj je nebo není a vy uvidíte ten zdroj tadyhle prostě v tom směru, ve stejném směru, jako kdyby tady to těleso, ať už tady je nebo není. Druhá možnost je, že se to chová podle Newtonovy teorie spojené s korpuskulární teorií světla. Ta korpuskulární teorie světla, když to řeknu tak trochu jako neslušně, tak je taková, že ty částečky světla se chovají jako obyčejné malé částice, obyčejné malé kamínky, akorát, že se pohybují hodně rychle rychlostí světla. Že jo? Ale jinak ta gravitace a všechno ostatní na ně působí podobně jako na ty částečky normální hmoty. No ale to znamená, že už podle Newtonovy teorie by mělo docházet k tomu, že gravitační pole, protože kdybyste tady kolem toho tělesa pustili nějaký kamínek, tak on se takhle určitě zahne. Jo? Možná dokonce spadne na to těleso, ale prostě určitě se takhle zahne. Když tady pustíte světlo, no tak to se pohybuje hodně rychle, jak se asi zahne málo, ale prostě mělo by na toto gravitační pole působit. Že? Takže k čemu by mělo dojít? No, teď už si dokážeme vysvětlit, proč se zajímali o takovýhle hvězdy. No protože jestliže ta hvězda je třeba tady, tak bez toho tělesa k vám půjde takhle rovně, ale když tam to těleso bude, tak vám bude takhle obloukem, ale tím pádem k vám přijde ze směru, který od toho zdroje je vzdálenější, než to bylo původně. To znamená, že když vložíte takovéhle těleso, které má silnou gravitaci, do cesty těm světelným paprskům, tak by ty zdroje těch paprsků se měly od toho tělesa odtáhnout směrem ven, jo? Prostě to k vám bude, v principu by mohlo existovat i několik drah, kudy by to kolem mohlo projít, ale o tak silných gravitačních polech zatím ještě teďka nemluvíme. To slunce je velmi jako slabý zdroj, takže lze čekat, že ty hvězdy se poposunou směrem od toho kotouče jenom nepatrně. A teďka vtip, proč tohle to je experiment, který se vždycky vypráví při povídání o obecné relativitě a ani ne tak o té newtonovské teorii, tak ten vtip je v tom, že podle obecné relativity ten odklon, ke kterému by mělo docházet, tak vychází dvakrát větší než podle té Newtonovy teorie. Když se to populárně takhle říká, tak se říká, že
je to dvakrát větší právě proto, protože kolem toho tělesa podle obecné relativity je zakřivený prostor, jo? Takže ta polovina toho efektu jako jde na vrub zakřivení toho prostoru času. Prostoru v tomhle případě. No a oni změřili s dostatečnou věrohodností toho, že se to opravdu chová podle obecné relativity a nikoliv podle Newtonovy teorie. A dneska je velmi podstatné datum, nebo skoro velmi podstatné datum, protože včera, před 100 lety teda, včera byla schůze, na které se rozhodlo, že je to podle obecné relativity. Totiž 6. listopadu 1919 byla v Královské společnosti britské na Piccadilly v Londýně byla schůze, kde Eddington s Dysonem, a zejména Eddington teda, vystoupili s výsledky téhleté expedice a již s interpretací, jak si myslí, teda o čem ty výsledky svědčí. A ta schůze měla jakoby odsouhlasit, že jako je to v pořádku. No a takže to udělala, odsouhlasila. A můžeme se podívat na to, jak to vypadalo následující den v tisku. Tohle jsou londýnské Times ze 7., takže tohle to je přesně 100 let staré, teda ze 7. listopadu 1919. Potom o dva dny později, 9. listopadu, tak v New York Times vyšel tenhle ten článek, ze kterého tady mám kousek a ten mám naopak ale zvětšený, protože tadyhle je pro nás taková docela zajímavost a tady je tady. Where decisive in verifying the prediction of Dr. Einstein, professor of physics in the University of Prague. Což tou dobou už 8 let nebyla pravda, protože Einstein byl v Praze v letech 1911 až 12, takže je hezký, že tadyhle Praha měla takovouto reklamu, ale prostě Einstein tou dobou už byl v Berlíně dávno. Tohleto je další den, to je 10. listopadu, také v New York Times. A to, co se mně tady líbí, tak je tohleto. Stars not where they seemed or were calculated to be, but nobody need worry. Takže jako ta teorie prostě zatřásla světem, protože je jasné, že teďka, že prostě lecos z nebeských zdrojů je jako trošku na šikmo, nebo někde jinde, než kdyby to člověk čekal, ale nebude to pro nás. Tohle je takový důležitý aspekt vědecké práce, že člověk by měl tu společnost občas jako vystrašit trošku, aby brala tu jeho práci vážně, že jo? Takže já si vzpomínám, to jsem teďka teda úplně odbočím, ale o tom by se v principu dalo na takovéhle přednášce o obecné relativitě taky mluvit a o černých dírách, že asi před 4 lety, kdy astronomové zjistili, že k údajné, nebo skoro jisté černé díře, která je v centru naší galaxie, takže míří takový oblak. Oni se ještě dodnes nedomluvili na tom, jestli to byl opravdu oblak, anebo jestli to vlastně bylo něco takového jako protohvězda, nebo prostě nějaká dvojitá hvězda s nějakou obálkou hustou. Ale každopádně tenhle objekt mířil do blízkosti centrální černé díry a vzhledem k tomu, že astrofyzikové si myslí, že nebo je asi přirozené, jo? Když se to dostane do blízkosti takového velmi kompaktního objektu, kde je právě velmi nehomogenní gravitační pole, takže se ten objekt jako roztrhá nějak slapově a že z toho vznikne nějaký ohňostroj, abych tak řekl, prostě, jo? Že tam dojde k nějaké silné interakci. No a vím, že tehdy právě i na relativně seriózních serverech se objevovaly takové návrhy, že to bude opravdu veliký ohňostroj a že by lidstvo mělo chránit svá města tím, že vystaví nad nimi takové kukule, aby to na ně moc nesvítilo, jako v srdce oblasti centrální oblasti galaxie. Tak pojďme se podívat, jak to vypadalo dál. Tak tadyhle se můžete podívat na datum, že tohle to je článek, to je úvodní strana článku, který Dyson s Eddingtonem a ještě s Davidsonem poslali do Proceedings of the Royal Academy of London. A vidíte, že to poslali 30. října a že
tady je napsáno Read November 6, no oni prostě chtěli, aby se to jako publikovalo November 6, poněvadž 6. listopadu byla právě ta schůze, no, tak to nechtěli podobně jako dneska, když se oznamují nějaké výsledky, tak prostě většinou se publikuje článek přesně v ten den, kdy se udělá tisková konference, takže tohle to byl podobný případ. Nicméně nakonec tohle číslo toho časopisu bylo publikováno až v roce 1920 v dubnu. No a teďka, kromě toho, že máme tohoto stoleté výročí od prvního měření pohybu světla v gravitačním poli, tak jsme měli letos takovou hezkou oslavu tadyhle toho výročí a ta spočívala v tom, že něco, čemu se říká Event Horizon Telescope, tak určitá asociace radioteleskopů po země kouli, kteří se dali za úkol změřit v uvozovkách stín černé díry buď v naší galaxii, právě té, o které jsem se teďka zmínil, nebo v galaxii M87, nakonec to dopadlo pro tu galaxii M87, tak publikovali ten výsledek, kterému se říká stín černé díry a který jste asi zachytili někde v tisku nebo jste viděli nějakou přednášku. No a tak to je taková hezká oslava, protože tadyhle interpretaci toho, co se tam opravdu vidí, tak ten ohyb světla je úplně klíčový. A vzhledem k tomu, že ten ohyb světla je kolem černých děr, tak extrémně hustých objektů, extrémně silný, no tak je možno očekávat, že když člověk chce nějak popsat, co se na tom obrázku vidí, takže bude asi potřebovat něco vyprávět o ohybu světla v gravitačním poli. Tak já tady nicméně teďka mám a možná by bylo tadyhle na to nejlepší trochu, kdyby se dalo sumit. Protože oni většinou ty astronomické obrázky jsou takový černý. Jo, děkuju. Nebo já bych začal takhle. Když jsem tady ukazoval, a každý jste se snad jednoduše představili, že když je nějaký objekt, takže když kolem něj cestuje, který budí gravitaci, tak když kolem něj cestuje světlo, takže je tím objektem ovlivněno. A že směr pohybu toho fotonu nějakého se změní, že se to trošku ohne. Tomu se říká ohyb světla. No a teďka, když si představíte, že byste něco umístili hodně přesně za takovýhle objekt, tak si asi dokážete snadno představit, že k vám to světlo dokáže doputovat po mnoha nebo několika přinejmenším různých drahách. Že prostě ten objekt může oběhnout z různých stran a přijít k vám. Dokonce v ideálním případě, kdybyste měli nějaký sférický objekt, který budí gravitaci a někde daleko za ním byste měli, řekněme, bodový zdroj, tak může nastat situace, když by to bylo všechno s vámi vyrovnáno do jedné přímky, tak by nastala situace, kdy ty paprsky k vám můžou dojít po nekonečně různých drahách, protože to těleso, které leží mezi váma a tím zdrojem, tak můžou oběhnout ze všech stran stejně dobře. Ale tím pádem vy byste potom měli vidět vlastně kroužek místo bodového zdroje, že jo? Protože to k vám běží ze všech stran kolem toho gravitujícího objektu. No a tady na tomhle efektu se říká efekt gravitační čočky. Jestliže to není jenom to, že se ten paprsek ohne, ale že k vám může doputovat různými drahami a v důsledku tohohle efektu gravitační čočky vy můžete vidět ten zdroj vícekrát, protože právě oběhnul a přišel k vám po různých drahách to světlo. V principu v případě toho ideálního seřazení můžete vidět i kroužek, tomu se říká potom Einsteinův prstenec. No a tady tenhle ten obrázek je slavný proto, ten je myslím z roku 1979, protože ukazuje, tomu se říká binární kvasár nebo kvasár dvojče anglicky nejčastěji. A ukázalo se, že tahle ta dvojice zdrojů tady, což je také dvojnásobný obraz toho stejného zdroje z velmi vzdáleného kvasaru, to znamená jakési mimořádně aktivní oblasti
v centru nějaké vzdálené galaxie. A v tomhle případě je dokonce i na tom obrázku vidět tenhle ten objekt, který je tady jakoby nalepený na tenhle ten obraz a který je evidentně takhle jako rozsáhlejší, protože tady vidíte i takovou oranžovou obálku kolem, tak tohle to je nějaká mezilehlá galaxie. To je právě ta galaxie, v jejímž gravitačním poli se ohýbá světlo od toho vzdáleného kvazaru a jedna cesta, kterou k nám přichází, nebo jeden směr, ze kterého k nám nakonec přichází, je tenhle směr a ten druhý je tenhle ten. Jo, takže tohle je první pozorování takového gravitačního přeškování od vzdáleného kvazaru. Teďka, když se podíváme na to, jestli někdy v historii už bylo pozorováno takovéto ideálnější seřazení těchto všech těles do takové konfigurace, kdyby třeba byly vidět nějaké spojité oblouky, tak ano, dokonce už byly pozorovány téměř celé ty takzvané Einsteinovy prstence. Tohle to je nějaký obrázek, který míří do velmi vzdálených oblastí kosmu a vidíte, že řada těch nejvzdálenějších zjevně, třeba typicky galaxií, tak jsou tady zobrazeny v takovýchhle obloucích. Prostě, jo? Že to, ale to neznamená, že ve skutečnosti ta galaxie je takováhle roztáhlá, ta typicky galaxie taková ta nebejvají. Galaxie prostě je relativně kompaktní věc, tak jako vidíte třeba tadyhle nebo tadyhle. Ale tohle to je způsobeno právě efektem té gravitační přečky. Tadyhle vidíte téměř ideální obrázek takového Einsteinova prstence. To je rovněž zobrazení vzdálené galaxie, která má převahu modrého světla. Jak vidíte tady, to je dokonce ve správných barvách tohleto. A tadyhle je ta mezilehlá galaxie, která světlo té vzdálenější galaxie, kolem níž se to světlo vzdálenější galaxie ohýbá. Tadyhle je jiný takový příklad tohohle efektu gravitační čočky. Já tady ukazuju takovéhle snímky ze vzdáleného kosmu, ale tenhle ten efekt gravitační čočky funguje i v menších rozměrech, takže dneska můžete často vidět termín mikročočkování. Ještě hezčí je to slovenské, protože to je mikrošošoukování. A tak to mám rád tohleto slovo. A to mikročočkování, to je speciální případ tady toho gravitačního čočkování, které je mezi hvězdami naší vlastní galaxie. Takže nějaká hvězda, která je v naší galaxii někde daleko, tak její světlo se ohýbá kolem v gravitačním poli nějaké bližší hvězdy. A to je dneska rovněž pozorováno. Akorát, že asi chápete, že v případě tohoto mikročočkování jsou rozměry, které navzájem dělí ty dva obrazy, tak malé, že nelze rozlišit žádný takovýhle hezký obrázek. To čočkování se v podstatě projeví jenom tím, že se registruje, že sledujete tu hvězdu a ona se na nějakou chvilku zjasní. To, že se zjasní, tak to je způsobeno tím, že v důsledku té gravitační čočky, tak to je něco podobného, jako kdybyste prostě normálně vzali optickou čočku a dali jste ji do, akorát, že ta gravitační čočka má jiné vlastnosti, jo, než ty charakteristické, které používáte na to, abyste se podívali na něco malého. Jo. Ale v principu je to podobné, že dáte optickou čočku do cesty světelným paprskům a ono je to nějak skolimuje nebo sfokusuje, bych spíš měl říct, do nějakého místa, kde je potom ta intenzita větší, že jo? No tak tadyhle je to něco podobného, že v důsledku toho, jestli to světlo ohýbá kolem toho mezilehlého objektu, tak vy můžete vidět potom, když k vám přijde ten obraz několikrát, nebo dokonce v celém takovémhle prstenci, tak celkový jas, který k vám dojde z toho zdroje, tak je v tu chvíli větší, že jo? No to znamená, že to se pozná jenom na té světelné křivce takzvaně, že prostě celková svítivost té hvězdy, kterou vy vidíte, tak registrujete, tak prostě stoupne na nějakou chvilku, co ten mezilehlý objekt, co ty hvězdy přes sebe jakoby přejdou.
Tak to znamená, že tyhle ty obrázky, které jsou z těch kosmologických vzdáleností, tak jsou daleko vděčnější, protože tam lze ty obrazy opravdu rozlišit takhle, případně je vidět celý tenhle ten Einsteinův, nebo skoro celý ten Einsteinův prstenec. No a teďka tadyhle je takový obrázek, který tohleto asi chápete, že tohleto je nakreslené, tohleto není vyfocené. A tadyhle je nakresleno, jak takový ohyb probíhá. Teďka bychom se měli dostat povolu k těm černým dírám, protože černé díry jsou nesmírně hustá tělesa, tak bych to, pokud o nich lze mluvit, jako o tělesech rozumně, tak jsou prostě nesmírně kompaktní. Jsou nesmírně malé, ale přitom hodně hmotné, to znamená, že tam je strašně veliká, řekněme, průměrná hustota, když bych to takhle měl si představit. No a tadyhle je takový obrázek, když se třeba tadyhle tímhletím modrým je naznačený, že tadyhle je nějaký takovýhle hustý objekt a teďka tadyhle zprava, jako z velké vzdálenosti přicházejí světelné paprsky. No a tadyhle ty světelné paprsky se v blízkosti toho objektu takhle zahýbají. A když se podíváte na ten obrázek, tak budete znát odpověď na tu otázku, která stojí v názvu tadyhle toho povídání. To povídání se, pokud si dobře pamatuju, jmenuje Jaký stín vrhá černá díra? A ono by se krátce dalo na to odpovědět, že žádný. Prostě, nebo skoro žádný. A to kvůli tomu, protože, chápete, kdyby tohle bylo těleso, které vůbec k svou gravitací ty paprsky neovlivňuje, no tak v tom případě by ty paprsky takhle procházely a to těleso by vrhalo právě tak velký stín, jako je průřez toho tělesa, že jo? Nějaký takový kruhový stín by vrhalo prostě na jakékoliv stínítko, které byste tady dali takhle nalevo. No ale v případě, že se ty paprsky takhle zatáčejí, tak vlastně žádný stín nevrhá, že jo? Protože prostě tam neexistuje žádné místo, kam by ty paprsky nemohly dojít spoza toho objektu, poněvadž se takhle ohýbají. Leda pro někoho, kdo by byl velice blízko toho tělesa, protože a to je teďka podstatný bod, který bych měl nějak jako vysvětlit, jo? Protože ten je podstatný už k tomu, abychom potom pochopili to, k čemu chci dospět, a to je ten letos publikovaný obrázek toho takzvaného stínočerné díry. Totiž to gravitační pole nebo prostoročas černých děr má jednu takovou podstatnou zvláštnost. A ta spočívá v tom, a tady na tom obrázku je to i mírně jako naznačené, že když budete posílat takhle paprsky kolem černé díry, tak tyhle ty vzdálenější se budou ohýbat takhle malinko, když půjdete blíž, tak se budou ohýbat víc. A když půjdete blíž a blíž, tak nakonec dospějete do takového poloměru, do takové blízkosti, že když vyšlete paprsek tenhle ten, tak ten zůstane kroužit na takovéhle sféře tady. Ten se neohne, nebo respektive ohne se tak hodně, že tady zůstane kroužit na sféře, která má tady zhruba poloměr, který je asi 1,5x větší, než je poloměr toho, čemu se říká černá díra. Jo? A když půjdete s paprskem ještě blíž, což už tady samozřejmě není moc dobře vidět, když půjdete ještě blíž, tak ten paprsek už spadne do té černé díry. No a tady tenhle ten rys, tadyhle tato, tomu se říká fotonová sféra, to je prostě poslední poloměr, na kterém ještě něco se může v tom ve velmi silném gravitačním poli toho centra udržet na kruhové dráze. A poslední je to proto, protože nic se nedokáže pohybovat rychleji než světlo. Takže to je orbita, po které pobíhá kolem té černé díry světlo. No a tenhle ten rys, ten má právě jenom gravitační pole té černé díry. Vy byste si mohli představit, že byste tuhle tu úlohu mohli zpracovat i v newtonovské teorii gravitace. Že byste si dali nějaké gravitační centrum a teďka byste mohli říct, no, jestliže přijmu korpuskulární teorie světla, na kterou jsem tady vzpomínal, to znamená, když budu nahlížet na ty fotony jako na
obyčejné takové kamínky, akorát, že se teda pohybují hodně rychle, rychlostí světla. Tak já si přece dovedu představit, že by, já teď nebudu vysvětlovat jak, ale prostě mohlo by být nějaké těleso, které je nesmírně husté v newtonovské teorii, proč ne? Ale to znamená, že má velmi silné gravitační pole a tím pádem by mohlo být potřeba hodně vysoké rychlosti na to, aby něco na daném poloměru dokázalo obíhat kolem. No a možná, že by tam mohla existovat taková orbita, kde by vydrželo taky orbitovat jenom světlo, podobně jako je to v té obecné relativitě. To je fakt. Takhle to jde i v newtonovské teorii. Ale v newtonovské teorii vlastnosti takového pohybu jsou úplně jiné než v té obecné relativitě. Totiž v newtonovské teorii za prvé nemůže dojít k tomu, co jsem tady naznačoval, když jsem mluvil o tomhletom paprsku například. Že jsem říkal, že ten, když takhle přijde, tak přijde někde, řekněme, z nekonečna, zdaleka tamhle, zprava. A tady se navine, abych tak řekl, navine se na tuhletu sféru. Tak k tomuhle nemůže newtonovsky dojít. Tam by mohlo dojít jenom k tomu, že vy byste sešli s baterkou k nějakému tomu centru, byste tam, v té newtonovské teorii, by mohlo dojít k tomu, že byste sešli někam k tomu centru a tam byste baterkou takhle tečně k tomu centru na tu orbitu ten foton vyslali. Takhle by to šlo, podobně jako můžete vyslat nějakou planetu, abych tak řekl, nebo nějaký kámen kolem toho centra, tak byste tam takhle mohli baterkou vysvítit foton nebo světlo prostě a to by tam mohlo takhle obíhat. Když to teďka řeknu v řeči takové jako nebeské mechaniky, tak je to tak, že v té newtonovské teorii tenhle ten kruhový pohyb, který by v případě, jak říkám, mohlo absolvovat i to světlo, tak je stabilní. Ale to znamená, že když se tam něco takhle pohybuje a vy do toho ten pohyb toho tělesa nebo toho světla malinko nějak jako porušíte, tak se nic moc nestane. Tak prostě to světlo tam pořád bude, ta dráha se třeba vychýlí malinko z té čistě kruhové nebo sférické a stane se z ní nějaká elipsa mírná nebo tak. Ale prostě nestane se to, že by ten objekt, v tomhle případě ten foton náš, že by úplně třeba odletěl pryč, anebo spadnul na to centrum. Ta dráha se změní jenom malinko. Prostě ta úloha je stabilní. Zatímco v té obecné relativitě je to nestabilní. Tenhle ten pohyb tady po té sféře, ačkoliv autor tadyhle toho obrázku nakreslil, jako je tam nějaká takováhle sféra je, a to je pro pedagogické účely v pořádku, ale ve skutečnosti ten pohyb je nestabilní tadyhle na těchto těch dráhách. To je důvod, proč se tamto světlo ostatně může zachytit, protože jinak by to prostě nešlo, věřte mi, jo? Z nebesko-mechanických důvodů by to prostě nešlo zachytit na takovéhle dráze, kdyby měla být stabilní, kdyby měla být, když to řeknu učeně, v údolí efektivního potenciálu, tak by to prostě nešlo pustit tam z nekonečna něco, co si zachovává energii a přitom to spadne do toho údolí. Tak něco tadyhle je to na maximum efektivního potenciálu a tím pádem se tam lze z nekonečna dostat. Tenhle ten pohyb, který se děje na kopci nahoře, tak ten je nestabilní. Na kopci efektivního potenciálu tak je nestabilní. Ale tím pádem si teďka už přejdu k interpretaci té fotky, kterou hnedka si ukážeme. Já nevím, jestli tady mám hnedka tady na tom. Ale možná, že to ještě ukážu tady na tom. Představte si teďka, že kolem takového objektu se vyskytují nějaké zdroje, které svítí. Pokud se kolem černé díry nevyskytuje něco, co svítí, tak se o ní zřejmě nikdy nedozvíme, protože veškeré ty černé díry, o kterých se mluví v astrofyzice, tak jsou takové, které velmi silně interagují se svým okolím, protože my prostě potřebujeme, aby tam byla ta interakce, aby tam byla nějaká hmota, která v důsledku pádu do té extrémně hluboké potenciálové jámy a vzájemných srážek různých proudů hmoty a viskózního tření a podobně se nesmírně zahřívá, generuje také magnetické pole, řekněme, a tím pádem i synchrotronově září a tak dále. Prostě izolované černé díry, které s něčím neinteragují, to prostě v životě jako nenadetekujeme, pokud navzájem nekolidují a nepřinesou nám nějaký
signál v gravitačních vlnách, k čemu se můžu vrátit až na úplném konci. No to znamená, že v těch astrofyzikálních černých dírách tam není nouze typicky o to, že by tam kolem se nevyskytovala nějaká hmota, která velmi silně září. A teďka si představte, co se stane, když z okolí takového objektu svítí hmota. To světlo se dostává do toho mimo jiné, že jo, to světlo cestuje prostě všemi směry. Ale mimo jiné se taky zachytává tadyhle na téhleté sféře. Ono tam nezůstane nekonečně dlouho, ono tam typicky vykoná pár oběhů na té sféře, protože jsem říkal, že ten pohyb po té sféře je nestabilní. Ale to znamená, že prostě ta celá situace zřejmě, ta není prostě přesně sféricky symetrická za prvé, za druhé není přesně stacionární, něco se tam s časem děje, ale to znamená, že ani to gravitační pole není takové, že by prostě tenhle ten nestabilní pohyb šlo realizovat po nekonečnou dobu. To znamená, že to světlo tam realizuje pár otoček, no a potom odcestuje někam pryč. Ale teďka vy si představte z vašeho pohledu, když se díváte na takový objekt, tak odkud uvidíte nejvíc světla? No nejvíc světla uvidíte typicky právě z té fotonové sféry. Poněvadž, když si představíte, že tady kolem opět, že tady svítí nejrůznější hmota kolem, tak ona svítí samozřejmě k vám, ale když teďka jdete do té bezprostřední blízkosti tohohle objektu, tak tam už především se žádná hmota na stabilní dráze neudrží. To znamená, že tam odsud už prakticky nic k vám nesvítí jakoby přímo. Jo? Tam už opravdu obíhají jenom tyhle ty fotony, které jsou tam zachycené tou černou dírou na tu kruhovou dráhu. No a teďka, když si rozmyslíte, že teda preferovaný mod pohybu tady v blízkosti té černé díry je orbitování po téhleté sféře, tak je vám jasné, že nejvíc fotonů z toho centra vám přijde právě z té sféry. Jo? A ne někde odjinud, protože tam jich běhá jako nejvíc. Je vám asi taky jasné, že ten obrázek, který byste viděli, kdybyste si to naivně představili jako v nezakřiveném prostoru, kde nedochází k tomu ohybu světelných paprsků, tak byste viděli něco jiného, než když k tomu dodáte to, co jsme si tady líčili, když jsem mluvil o té historické fotce, jak ty fotony běží kolem toho slunce nebo nějakého jiného objektu. Je vám jasné, že díky tomu, že tenhle ten zdroj gravitačně působí na ty fotony, tak oni k vám z tohohle místa necestují rovně. Oni si musí takhle do strany trochu naběhnout, protože to pole je přitahne směrem k tomu objektu, že jo? To znamená, že vy tu sféru vidíte trošku zvětšenou, protože k vám ty fotony nepřicházejí prostě rovně z té sféry, ale přicházejí trošku takhle. A tohle všechno se dá spočítat a velmi dobře to sedí s tím, co teďka za chvilku si ukážeme, a to je tenhle ten obrázek. Tohle to je ten slavný obrázek, který tady publikovali někdy v květnu nebo v dubnu. A co má být takzvaný ten stín černé díry v jádře galaxie M87. A tohleto, alespoň v těch článcích, které vyšly tehdy, tak je interpretováno právě tak, že tohleto je světlo, které přichází z té fotonové sféry. Díky tomu, že tady někde dál, jo, možná, že tady je nějaký takový náznak a tadyhle, ale obecně by to typicky by to mělo být ještě trošku dál, než je formát tady toho obrázku, tak se má za to, že tam existuje nějaká hmota, která v důsledku toho, že na ní asi působí gravitace toho centra a také odstředivá síla, tak si astrofyzikové myslí, že taková typická geometrie interakce mezi velmi kompaktním objektem a nějakým materiálem, který se poflakuje kolem, tak je takzvaná disková akrece. Toto akrece, to slovo astronomické nebo astrofyzikální, to znamená jako postupný přítok toho materiálu na to těleso. Tak typická konfigurace, do které se usazuje hmota pod působením gravitační síly od nějakého centra a odstředivé síly, tak je disk.
No a takže by tady někde kolem měl existovat toho obrázku nějaký disk, který teda svítí, a teďka z toho disku se to světlo dostává do bezprostředního okolí té černé díry, která má nějaký takový rozměr menší, než je tadyhle tenhle ten takzvaný stín, ale prostě srovnatelný. Ne už jako tisíckrát menší, ale srovnatelný. No a teďka, protože tam právě preferovaně ty, pokud tam ty fotony nějakou dobu stráví, tak potom tu dobu tráví právě na té fotonové sféře. No a potom, jak jsme si říkali, tak tím pádem preferovaně k vám přicházejí z oblasti té fotonové sféry. A tohleto, jak uvidíte hnedka dál, tak dost dobře sedí. Tohleto je obrázek, který jsem dokonce kreslil sám a opravdu pomocí pravítka jsem to na monitoru měřil velmi přesně, že když by totiž jste si představili, že jste fotonové, abyste měli srovnání, jak ta fotonová sféra je v případě černé díry v téhleté galaxii veliká, tak ta fotonová sféra je veliká takhle, to je tohleto zelené. Takhle veliká by byla, kdyby k vám paprsky od ní putovaly rovně, podél přímek, to znamená, kdyby ten prostor nebyl zakřivený, jo? To znamená, že by tam nedocházelo k tomu gravitačnímu čučkování, k tomu gravitačnímu ohybu. No a tohleto modré je, jak to k vám přichází ve skutečnosti, když se započítá to, že ten objekt má silnou gravitaci a že tím pádem ty fotony se kolem něj ohýbají. Jo? To znamená, že vidíte, že ta předpověď je, že by to světlo mělo přicházet tak zhruba tadyhle z téhleté oblasti té modré kružnice a že to velice dobře sedí vlastně na ten obrázek. Tadyhle mimochodem ještě vidíte nějaké šipky. A tyhle ty šipky nejdou takhle do strany, jo? To samozřejmě nejde nakreslit, ale tadyhle ta šipka ve skutečnosti míří směrem k nám, takhle. A od linie našeho pohledu je odkloněná jenom 17 stupňů. To znamená, jde preferovaně takhle směrem k nám a tímhle tím směrem na obloze je odkloněná, ale jenom o 17 stupňů od přímé linie pohledu na to centrum. A tohle to je šipka, která míří právě v opačném směru. A to tady jsem nakreslil proto, protože ten tým, který interpretoval ty výsledky, tak si myslí, že v tomhletom směru vychází z toho centra takzvané jetty. To jsou výtrysky, které velmi typicky doprovázejí tyhle ty systémy černých děr, na které akryje nějaká hmota. To si ještě za chvilku potom ukážeme. Něco o té galaxii M87. Tadyhle mimochodem právě vidíte to, čemu se říká ty jetty, to znamená, že toto vychází právě v tom směru, který jsem tam měl naznačen, a který je od směru směrem k nám, jako odkloněn jenom od těch 17 stupňů. A tadyhle je něco takového méně výrazného a to je na tu druhou stranu, kam by měl takovýhle výtrysk, takový nějaký mířit. Ta galaxie M87 je relativně za kosmickými humny, tady je vidět i malým teleskopem, je myslím 53 milionů světelných let. Jo, 53 milionů světelných let daleko. To není zase tak strašná vzdálenost, protože galaxie v Andromédě je něco přes 2 miliony světelných let, takže 53 je prostě, já nevím, 20krát víc, ale prostě pořád to jsou kosmická humna, opravdu. Oproti kosmologickým rozměrům je to jako nic. A vlastně se to bere tak, že tadyhle tohle je jedna ze dvou největších galaxií, takzvané kupy v paně, a k téhleté kupě vlastně i my, naše tady lokální skupina, včetně té Andromedy a tak, vlastně okrajově patříme. Takže tohle to je opravdu naše taková soukromá jako mimořádně aktivní galaxie. No a ta mimořádná aktivita téhle galaxie, která je zřejmě způsobena právě tím, že v jejím centru je přítomna velmi hmotná černá díra, která tam interaguje s hmotou. To ne, že by v jiných galaxiích nebyly černé díry, to si astrofyzikové myslí, že jsou, že to je dokonce typická vlastnost galaktických jader, že tam jsou černé díry, velmi hmotné, ale prostě ne vždycky mají s čím interagovat, takže třeba černá díra, která by měla být uprostřed naší galaxie, tak tam není dostatečně husté prostředí, se kterým by interagovala, a tím pádem tam nějaké takové výrazné projevy té aktivity nejsou.
Tady jsou mnohem větší a jsou některé galaxie, které tyhle ty výtrysky mají daleko delší než tady a které taky produkují třeba výkon, který se blíží až 100 tisícům svítivostí v uvozovkách normálních galaxií. A přitom tenhle ten výkon vychází z oblasti, která je oproti rozměrům těch galaxií naprosto zanedbatelná, která má charakteristickou velikost asi jako naše sluneční soustava. To znamená, z oblasti velikosti jako naše sluneční soustava, tak vychází výkon, který je prostě 100 tisíc v uvozovkách normálních galaxií. No a tohleto, jestliže se má vysvětlit takováhle aktivita, jestliže se má vysvětlit a má trvat třeba 100 miliony let, což zase je vidět z toho, jak dlouhé třeba tyhle ty výtrysky jsou pozorované. Tak jestliže máte nějaké omezení na to, jak se může hmota pohybovat rychle, což je rychlost světla, tak tyhle výtrysky sice často bývají velmi energetické a ty částice se tam pohybují relativistickými rychlostmi, alespoň v poblíž toho centra, tam, kde je to vyvrhováno. No ale přesto prostě je to nějaká konečná rychlost a z toho, jak jsou ty výtrysky dlouhé, tak dokážete odvodit, jak dlouho ta aktivita musela trvat. No a tohle to je podstatná, to už dávno v minulosti, když ještě nebyla takováhle krásná měření detailnější struktury těch objektů, tak už dávno to fungovalo jako argument, že si těžko fyzikové dokázali představit něco jiného, než prostě velmi hlubokou potenciálovou jámu generovanou takovýmhle objektem, jako je velmi hmotná černá díra, z níž by se dalo čerpat, abych to tak nazval, dostatek energie prostě na takovéhle kosmické divadlo. Takže tady vidíte takový zoom na to, jak vypadá to samotné centrum, no a v tomto smyslu na tomhletom obrázku, ten obrázek, který jsem ukazoval předtím, tadyhle tenhle ten, tak to je někde v samotném centru tadyhle toho. To je to, odkud vychází ten jet vlastně, ale je to ještě o mnoho zvětšené. Tadyhle to je takový obrázek, který ilustruje, jak si lidé myslí, že to v takovýchhle galaxiích a speciálně v nichž ta centrální černá díra má s čím interagovat, tak jak to tam asi vypadá. Tadyhle kolem, to, co tam není úplně dobře vidět, tak je to samotné centrum. A kolem toho centra by měl být nějaký diskový útvar, v němž dochází ke generaci energie z několika důvodů. Za prvé proto, že když se představíte, že máte velmi hustý objekt, tak když se teďka vrátím k tomu, jak jsem tady promítal ty rovnice, tu newtonovskou rovnici a tu relativistickou rovnici, která říká, jak spolu souvisí hustota, řekněme, nebo vlastnosti toho objektu, který generuje to gravitační pole a vlastnosti toho gravitačního pole. A ty obě rovnice, jsem říkal, že vlastně říkají to, že když je objekt hodně hustý, tak kolem sebe generuje hodně nehomogenní gravitační pole. A jestliže máte kolem nějakého objektu hodně nehomogenní gravitační pole, což kolem černé díry jistě je, tak to mimo jiné znamená, že to gravitační pole hodně rychle ubývá se vzdáleností. Ale to znamená, že když bude v takovémhle gravitačním poli obíhat nějaká hmota, tak ty vnitřnější orbity té hmoty na těch vnitřnějších orbitách bude muset obíhat podstatně rychleji, než na těch vzdálenějších. Ten rozdíl bude prostě veliký, to pole bude hodně, nebo ta rotace bude hodně diferenciální, než člověk řekl, jo. Že bude ta oběžná rychlost hodně rychle ubývat se vzdáleností. No ale jestliže si představíte, že takhle rotující materiál má nějakou viskozitu, což vždycky má, tak ten materiál v důsledku toho, že ty sousední vrstvy obíhají podstatně rozdílnými rychlostmi, tak se ten materiál viskozním třením těch sousedních vrstev hodně zahřívá. A zahřívá se opravdu až na teploty takové, že charakteristická vlnová délka, která pak je už tepelně vysílaná takovýmhle objektem, tak je rentgenová. Takže tyhle ty objekty, nebo ty extragalaktické černé díry, které by měly být
především přítomny v jádrech jiných galaxií, ale také té naší vlastní. Tak když astrofyzikové to měří, tak když chtějí zjistit, jako kolik jich je, tak prostě udělají rentgenový snímek. Tak to se typicky měří rentgenovými satelity, že my tady na povrchu Země nepřijímáme naštěstí rentgenové záření, ale to se měří ze satelitů. No a astrofyzikové jako pracovně říkají, že v podstatě každý rentgenový zdroj je černá díra. Prostě, protože v astrofyzice to není tak, jako že by rentgenové záření bylo, nebo ani v astrofyzice to není tak, že by rentgenové záření bylo k dostání na každém rohu. Jo, to je rentgenově září samozřejmě v podstatě skoro každá hvězda, i naše Slunce má docela podstatný rentgenový výkon, ale na druhou stranu ten výkon v rentgenové oblasti světla od našeho Slunce je zcela zanedbatelný vůči celkové svítivosti Slunce. Slunce prostě přednostně vysílá podstatně další vlnové délky ve viditelném záření, řekněme, a v infračerveném. Zatímco tyhle ty objekty, kde se vyskytuje černá díra, tak tam většinou zaprvé díky tomu, že tam bývá vysoká teplota toho materiálu, který právě kolem se takhle vyskladně zahřívá a třeba i vzájemnými srážkami a tak. A za druhé proto, že typicky v takovýchhle těch akrečních discích se generuje docela silné magnetické pole. To ne proto, že by ten materiál, který tam přichází, tak byl celkově nějak elektricky nabitý, on je typicky neutrální. Ale vzhledem k tomu, že je ionizovaný, tak v důsledku něčeho, co je složitá věc, a tu vůbec nebudu vysvětlovat, říká se tomu magnetorotační nestabilita, tak v důsledku toho ten ionizovaný materiál budí magnetické pole. Krátce řečeno se dá říct, že jednotlivé orbity vlastně toho akrečního disku vlastně vystupují nebo tvoří proudové smyčky. Jo, že ty jednotlivé orbity jsou jakoby proudové smyčky, protože ten materiál je ionizovaný, ačkoliv celkově elektricky neutrální, a tím pádem se tam budí v prvním přiblížení takové jako dipolové magnetické pole, jak se vždycky kreslí ten známý tvar. No a v důsledku toho potom, když to pole je dostatečně silné, tak ty částice orbitují kolem těch jednotlivých siločár toho magnetického pole a vysílají synchrotronové záření, a to taky spadá potom, jak se dá ukázat, do oblasti toho rentgenového záření. No a pak to, co je tady nakresleno kolem toho vnitřního, který tam někde je, uvnitř, ten akreční disk, řekněme, tak tadyhle už je nějaký chladnější materiál, proto je tady nakreslený takovým jako temnějším způsobem. Ten chladnější materiál je plynný nebo dokonce prachový, nějaké molekuly. No a tadyhle to, co je naznačeno, tak to jsou právě počátky nějakého takového výtrysku. To je věc, která ještě není úplně vysvětlená, nebo neví se přesně za jakých okolností, protože existují i objekty, které tenhle ten výtrysk nemají, ačkoliv mají třeba nějakou mimořádnou svítivost nebo vysílají tvrdé záření opravdu. Tak kde se tyhle ty výtrysky nevyskytují? A není zatím jako úplně jasno, za jakých okolností se ty výtrysky tvoří, ale každopádně i v numerických simulacích hydrodynamických právě, tak docela typicky vychází, že podél rotační osy toho systému, že vycházejí takovéhle výtrysky, které jsou více či méně rychlé. Oni jsou známy takovéhle výtrysky i z jiných systémů, které mají tuhletu rotační symetrii, jako třeba jsou protohvězdy, že jo, když na základní škole taky nás učili Kant, Laplaceovu a Jeansovu a tyhle ty hypotézy, jak vznikla sluneční soustava z nějaké pramlhoviny, tak tam to bylo něco vlastně trošku podobného tadyhle tomu, akorát v daleko menších rozměrech a v daleko menších energetických škálách. Jo. Tam taky prostě působila gravitace nějakého toho oblaku a odstředivá síla, protože ten oblak typicky aspoň trošku rotuje a tím pádem potom rotuje i třeba docela rychle, když se zmenší, protože to je fyzikální zákon, že když na to zvnějšku nějak moc nepůsobíte, tak se tak zhruba zachová moment hybnosti, rotační moment hybnosti takového objektu. Takže on ten objekt, když se zmenší, tak se typicky rozrotuje, to je jako slavný obrázky vždycky s krasobruslařkou, že prostě když má roztažené ruce takhle, tak rotuje určitou úhlovou rychlostí, když připaší, tak se to hrozně zrychlí, že jo, ta úhlová rychlost.
a rychlost té rotace. Tak to je něco podobného tady v těchto těch systémech a je to v důsledku zachování momentu hybnosti. No a v té sluneční pravlhovině to bylo něco podobného, pak se z toho kondenzovalo nějaké jádro, ale je zkušenost, že astrofyzikové mají zkušenost, že u těchto těch protohvězd právě, které takhle nějak podobně taky vznikají, takže tam taky jsou takovéhle méně kolimované, ale přece jenom směrové výtrysky podél rotační osy toho systému. Takže tohle to je takový umělecký obrázek takového aktivního galaktického jádra. Abyste viděli, že tyhle ty systémy poskytují astronomům vděčný objekt pro fotografie, tak tohle to je vlastně objekt, který se jmenuje Cygnus A. Cygnus je, že to je v souhvězdí Labutě, a A je, že to je prostě první rádiový zdroj, který tam byl, nebo nejsilnější, který je tam pozorovaný. No a tady na tenhle ten obrázek se od toho předchozího liší tím, že tohle to je na tom dalším obrázku asi tak jenom jeden pixel v tom prostředku. Tohle to je prostě nesmírně malá oblast někde tadyhle a tohle to jsou ty výtrysky, které potom dávají vznik těmhle těm vnějším lalokům, tomu se říká radio lobes, radiové laloky, které byly astrofyzikům známy už dávno předtím, než tyhle ty objekty, kterým se dneska obecně říká aktivní galaktická jádra, obdrželi nějakou takovou interpretaci, o kterém jsem tady mluvil. A tyhle ty struktury, to jsou někdy to, čemu dávají vznik tyhle ty výtrysky, tak to jsou některé z nich, z těch struktur, jsou vlastně největší souvislé struktury ve vesmíru. Některé tyhle ty výtrysky mají, nebo ty rádiové laloky mají rozměry až asi, mám pocit, 10 až 15 milionů světelných let. Jo, to znamená, že to je něco, co je vlastně už rozměr, uvažte, že jsem předtím říkal, že ta galaxie M87 je od nás 53 milionů světelných let. To znamená, že tohle to je vlastně velikost, která není o mnoho menší. Jo, která je třeba, nevím, 5x, 10x menší, než to, o čem jsem mluvil, jak je daleko té galaxie. Ten tým, který tvoří to, čemu se říká ten Event Horizon Telescope, a který publikoval tam ten záběr stínu černé díry v uvozovkách z galaxie M87, tak má ještě druhý takový prominentní zdroj, který mu dává ale více zabrat, bych řekl, větší potíže mu způsobuje, a to je černá díra v jádře naší galaxie. To, proč mají větší problém s tímhle měřením, tak je způsobeno tím, že zatímco já jsem o té galaxii M87 vlastně moc neřekl, já jsem jenom řekl, že je to taková naše blízká, relativně veliká eliptická galaxie, na rozdíl od naší galaxie, která je spirální, tak tohle je eliptická galaxie, která má hmotnost asi, já nevím, 2x až 5x, možná až 10x větší než naše. Rozměry o mnoho větší nemá, ale díky tomu, že je eliptická, že je prostě, řekl bych, třírozměrná a naše je spirální, je placatá, abych tak řekl, tak prostě to je celková hmotnost tady té M87 je větší, než by to odpovídalo tomu, že není o mnoho větší rozměrově tady ta galaxie. Ta černá díra, která je v jádře té galaxie M87, tak má asi 6,5 miliard slunečních hmotností. Je to jedna z nejhmotnějších černých děr, které se znají ve vesmíru. Ta vůbec nejhmotnější černá díra má, myslím, asi 10x tolik než tahle ta. Prostě už o mnoho hmotnější známy nejsou. Tahle je jedna z nejhmotnějších. Ta černá díra, která by měla být v jádře naší galaxie, tak je asi 150x méně hmotná. Ta má 4 miliony slunečních hmotností. A s tím právě je spojena ta potíž, kterou ten tým má, že ta černá díra v jádře naší galaxie je více jako pohyblivá. Zatímco tadyhle ta v tom M87, která co do úhlového rozměru, díky tomu, že samozřejmě je mnohem dál, ale zase na druhou stranu je 150x větší, což znamená, že je taky 150x větší ten takzvaný horizont té černé díry, prostě ten její rozměr, tak to vychází úhlově asi tak na stejno. No a díky tomu, že ta černá díra v té galaxii M87 je mnohem těžší,
tak je stabilní a tím pádem se jim podařilo udělat ten obrázek mnohem kvalitnější. Ten obrázek z té naší galaxie, ten prostě zatím nepublikovali, protože zatím dobře nevyšel a teď se relativně každou chvíli nebo prostě řádu měsíců se očekává, že s něčím přijdou, ale spíš se vlastně očekává, že přijdou ještě s něčím jako navíc, že to, že ta černá díra v naší galaxii je více proměnná než tahletá, takže to převrátí jako ve výhodu a že díky tomu, že zvýší citlivost toho snímání, takže potom přijdou přímo s videem, že přijdou s tím, jak se to prostě mění v čase vlastně, což by bylo velmi cenné kvůli tomu. Poněvadž by to vlastně prozradilo, že by to bylo takové první video, real time, dost téměř, toho, jak ta černá díra opravdu interaguje s tím svým okolím. Ona ta, která je v naší galaxii, tak nějak silně se svým okolím neinteraguje, ale přece jenom občas jsou tam vidět rentgenová splanutí nebo jako zjasnění. Takže je jasné, že nějaká hmota se tam kolem přece jenom pohybuje a zahřívá a třeba padá do té černé díry a podobně. A proč o tom mluvím tadyhle na tomhletom obrázku? To mluvím kvůli tomu, poněvadž tohleto jsou dráhy hvězd, které jsou pozorované poblíž samotného jádra naší galaxie, to znamená podél téhleté černé díry, která má asi 4 miliony slunečních hmotností. A tohleto dneska představuje, kromě, řekněme, toho relativně nedávného měření gravitačních vln, tak tohleto představuje takový nejsilnější argument pro to, že černé díry existují a že speciálně teda v jádře naší galaxie je přítomná černá díra, protože tenhle ten argument je přímo jako dynamický. Jo, tohleto ani nevyžaduje obecnou relativitu, poněvadž všechny tyhle ty hvězdy se ještě pohybují v dostatečně vzdálenosti od toho centra na to, abyste mohli docela v klidu, alespoň kromě nějakých jemných efektů, použít normální Newtonovu teorii gravitace a Newtonovskou mechaniku. No a na základě toho, že astrofyzikové dokážou říct z různých charakteristik spektrálních a svítivostních a podobně, tak dokážou říct, jak jsou hvězdy hmotné, tak taky, když potom pozorují jejich orbity, tak dokáží říct, kolik hmotnosti musí být v nějakém tom gravitačním centru, kolem kterého ty hvězdy obíhají. No a v tom gravitačním centru zároveň ale vůbec nic nevidí, nebo téměř nic tam nevidí. Ale tím pádem tam, a teďka samozřejmě můžete si říct, absurdy, že tam nějaká jako velmi hustá hvězda, něco jako jsou třeba neutronové hvězdy, tak co když je tam nějaká takováhle, ale velikánská. No jo, jenže ono se prostě nezná žádný takovýhle objekt, kromě nějakých úplných, jako, abych to tak řekl, ujetých bláznivin, tak se neví o žádném takovém objektu, který by mohl být tvořen fyzikálně rozumnou hmotou a který by mohl být dlouhodobě stabilní. To znamená, že ta černá díra, ačkoliv to na první pohled, ale ještě z mého hlada, si myslím, že to vypadalo tak, nebo že astrofyzikální komunita přijímala tahleta vysvětlení jako spíš taková jako exotická vysvětlení, ale dneska se dá říct, že to, že se řekne, že tím pádem je tam asi černá díra, tak je to nejkonzervativnější vysvětlení těchto pozorování. No. Takže tady to přímé a dneska už dost dlouho trvající, já myslím, že asi tak 20 nebo 25 let možná trvající pozorování toho, jak se pohybují hvězdy v bezprostředním okolí toho, čemu astrofyzikové říkají Sagittarius Star, což je Sagittarius A s hvězdičkou, což je rádiový zdroj, kterému odpovídá právě pozice toho samotného centra naší galaxie, tak pozorování těch pohybů se považují za nejsilnější argument ve prospěch toho, že teda v té naší galaxii je černá díra. Dneska jsou takové dvě hvězdy, já jsem někde si dokonce i napsal ty parametry na nějaký papír, které jsou nejpopulárnější, jedna se označuje S2 a druhá se označuje S0102. A tyhle ty hvězdy mají oběžnou dobu kolem toho centra asi 15 let, takže ta S2 má asi 15 let a ta druhá má asi 11,5 roku. A ta hvězda S2, díky tomu, že má mnohem
elit mnohem excentričtější dráhu než ta druhá, kterou jsem jmenoval, tak ačkoliv má o trošku větší oběžnou dráhu, těch 15 let, tak se ale dostává k tomu centru na zatím nejmenší známý poloměra, to je asi 120 astronomických jednotek, což pro srovnání astronomická jednotka je vzdálenost mezi Sluncem a Zemí, což pro srovnání je asi, myslím, 4x dále, než je poloměr dráhy Neptunu kolem Slunce. Ale každopádně je to teda nějaký poloměr, který co do velikosti je srovnatelný s rozměrem sluneční soustavy, takže je to jako docela málo. Je to ještě velmi hodně ve srovnání s tím, na jakých škálách potom začnou platit takové jako hodně obecně relativistické efekty, to znamená, kde je ten prostor už velmi zakřivený a podobně. Jo, takže tohle to je pořád ještě tam, jak jsem říkal, kde lze docela dobře použít nutnou teorii. Tak pojďme se podívat, co tady ještě mám dále. Už jenom velice krátce, já bohužel nemám kontrolu nad tím, kolik je nemám. Takže už jenom poslední malé poznámky. Já jsem tady zatím o těch černých dírách mluvil v souvislosti s jádry galaxií. A říkal jsem, že astrofyzikové dneska si myslí, že ve většině jader galaxií nebo v jádrech většiny galaxií jsou přítomny velmi hmotné černé díry o hmotnosti, řekněme, milionů až miliard slunečních hmotností. Kromě toho jsou dobré důvody se domnívat, že existují i menší černé díry, těm se říká stelární černé díry, nebo černé díry jako hvězdných rozměrů nebo hvězdných hmotností. A ty se má za to, že by měly vznikat gravitačním kolapsem jader dostatečně hmotných hvězd. V těch jádrech hvězd prostě jednou v úzovkách dohoří jaderné palivo, jednou dojde k tomu, že syntetizování vyšších prvků z nižších, to znamená termonukleární reakce, přestanou být za daných podmínek exotermní, přestanou produkovat energii a tím pádem to jádro ztratí zdroj energie, která předtím sloužila především proto, aby produkovala světlo, které tím, jak se jako dere tou hvězdou směrem ven, tak drží ty obálky té hvězdy proti gravitačnímu kolapsu. No a tam, kde dojde tohleto termonukleární palivo, tak je tendence k nějaké kontrakci. No a ukazuje se, že jestliže se téhleté závěrečné kontrakce potom zúčastní dostatečně hmotnosti, jestliže to je více než asi 3 hmotnosti Slunce, takže by měla vzniknout ta černá díra. No a pokud tahle ta černá díra vznikne někde jako izolovaně, tak bude někde existovat izolovaně a taky se o tom asi moc dobře nedozvíme, pokud nebudeme pozorovat přímo ten vznik, jako který by měl být doprovázen tím, že ty vnější obálky té hvězdy, v nichž ještě dohořívá nějaké to termonukleární palivo, tak typicky při tomhletom kolapsu jádra naopak expandují a někdy to je může být i doprovozeno velmi dramatickým odvrhnutím těch vnějších obálek, kterému se říká výbuch supernovy. Ale typická situace, za níž se existence takovýchto stelárních černých děr projeví, tak je, jestliže ta černá díra je v nějaké dvojhvězdě, v nějakém vícenásobném systému. Nejznámějším takovýmhle systémem, který je znám už někdy ze 60. let, tak je Cygnus X1. To je nejsilnější rentgenový zdroj v souhvězdí Labutě. A tam si lidé tenhle ten malíř představuje, že to může vypadat nějak takhle a ten obrázek není zase tak špatný. Tadyhle se předpokládá, že je nějaká ta takzvaná primární složka, která v tomto případě mám pocit, že to má být v případě tohohle konkrétního zdroje Cygnus X1, ale takovýhle zdrojů je dneska známo asi tak 20, které jsou jako kandidáty na tyhle ty malé černé díry těch hvězdných hmotností. Vesměs jsou to takovéhle systémy, kde je nějaká v úvozovkách normální ta hlavní složka,
to hlavní jako nemusí znamenat, že je nutně hmotnější než, než ten temný souputník, ale v tomhle případě teda je hmotnější. Tady je to asi 40 slunečních nebo 30 slunečních hmotností, tahle ta hvězda, a tady to, co by měla být ta černá díra, tady někde úplně uprostřed mrňavá, tak ta by měla mít asi 15 slunečních hmotností. No a tady to vidíte, že zdrojem materiálu, který potom interaguje s tou černou dírou ve formě tohohle takzvaného akrečního disku, tak je právě materiál, který tam přetéká z téhleté normální hvězdy. To nemusí být ani tak, ten obrázek vždycky bývá kreslen takhle jako sugestivně, že prostě tohleto svou strašlivou gravitací tady odsud vytrhává nějak hmotu, ale to nemusí být takhle dramatické. V tomhle případě relativně je, protože ten objekt obíhá docela blízko té hvězdy. Ale prostě všechny hvězdy ze sebe vysílají částice, tomu se říká hvězdný vítr. Takže ty hvězdy opouští trvale v podstatě materiál, ty velké hvězdy opouští a ty hodně horké opouští mnohem víc než ty chladnější a naše slunce, ale taky něco vysílá, jinak bychom třeba nepozorovali polární záře a podobně, že jo. No a to, že tady existuje nějaký objekt, který má silnou gravitaci, tak jenom prostě znamená, že podstatná část toho větru, který opouští tu hvězdu, přinejmenším ten, který běží na tuhle stranu, tak má tendenci se nějak soustředit kolem tohohle kompaktního objektu, v tomhle případě černé díry. No a jak jsem říkal, vzhledem k tomu, že ten materiál má nějaký moment hybnosti, působí na ně nějaká ostředivá síla plus gravitace tady odsud, tak prostě má tendenci se usadit do takového disku. A tam, jak jsem říkal, tak zejména v těch centrálních oblastech je to gravitační pole velmi nehomogenní, takže ty různé vrstvy rotují různou rychlostí, v důsledku viskozního tření se velmi zahřívají, takže tady odsud typicky přichází potom hodně rentgenového záření. Teďka ještě úplně poslední, protože to je takový jako docela velmi užitečný argument v astrofyzice. A to je, vy byste se teďka mohli zeptat, no jo, ale tyhle ty dvojhvězdy, oni jsou určitě strašně malinké, to oni ty astronomové takhle nedokážou vidět, že jo, a to máte pravdu, jako takhle se to nevidí, to se opravdu vidí jenom jeden zdroj, to se nevidí jako tohle a tohle zvlášť, to se vidí jeden zdroj a z toho zdroje je to všechno vidět, to záření jakoby přes sebe. Takže se můžete zeptat, no a jak oni vědí, že je tam takováhle struktura, jak to vědí jinak, než jenom tak, že si to jako vymysleli a je to nějak namodelovali. Ono se to dá poznat z proměnnosti. Totiž jestliže máte nějaký zdroj a teďka se na něj díváte a zjistíte, že ten zdroj je proměnný na nějaké časové škále, tak potom dokážete odhadnout, jak ten zdroj je asi veliký. Poněvadž uděláte kauzalitní úvahu. Řeknete si, ten zdroj nemá možnost se v rámci svého objemu domluvit v úvozovkách na tom, že začne svítit víc nebo míň, nebo prostě nějak jinak. Nemá možnost domluvit se ty jednotlivé části toho objektu. Nemají možnost se domluvit rychleji než prostřednictvím světelného signálu. Ale tím pádem, jestliže vidíte časovou škálu nějakou, na které je ten objekt proměnný, to znamená, že jeho svítivost, řekněme, se změní třeba o 60%, třeba dvakrát nebo tak, tak z té časové škály, když ji vynásobíte rychlostí světla, tak dostanete horní odhad na to, jak ten zdroj může být maximálně veliký. No a v případě těchto objektů právě ta rentgenová luminozita, právě ta rentgenová svítivost vykazuje velmi krátkou časovou proměnnost, až na škále milisekund. No a když si to člověk propočítá, tak zjistí, že to přesně odpovídá velikostem vnitřních oblastí takových akrečních disků. Jo, tak to jsem chtěl říct, že nejenom samotná ta existence toho rentgenového záření, ale jeho proměnnost, to jsou ty nejpodstatnější argumenty v tom, že nějaký zdroj je velmi, velmi, řekl bych, extrémní v tom, že tam prostě panují extrémní podmínky, ale zároveň, že je velice malý. Úplně poslední asi dvě věty. Tohle to je jenom pro silné povahy, protože to je něco orbitově, jak vidíte. Takže se dávám, omlouvám. Ale tadyhle vidíte
takový obrázek, který vlastně především ukazuje, v čem jsou klíčová a nová, přínosná ta pozorování gravitačních vln, která od roku 2000, kdy to bylo to první, 2015, že v září, tak přinesla už vícero pozorování, která byla interpretována jako kolize binárních černých děr a jedno pozorování, které je interpretováno jako kolize dvou neutronových hvězd. Tadyhle na téhleté ose máte hmotnost. A tadyhle na té ose není nic. Tady to je prostě vyneseno tak jako volně, aby se to vedle sebe vešlo. A teďka tadyhle dole, ty žluté kuličky, tak to jsou známé neutronové hvězdy. A ty jsou tam opravdu pečlivě vyneseny. Jako tenhle ten rozměr není podstatný. Jo? To je jenom, aby se to tam nějak vedle sebe vešlo. Ale vidíte, že veškeré neutronové hvězdy, které jsou známy, tak mají jednu až asi 2,1 sluneční hmotnosti. Potom, tadyhle ta fialová kolečka, tak to jsou právě ty černé díry, ne ty v centrech galaxií, ty mají samozřejmě tadyhle miliony až miliardy slunečních hmotností. Tohle jsou ty takzvané stelární nebo hvězdné černé díry, které jsem líčil právě předtím, jak vznikají kolapsem dostatečně hmotných jader hvězd. Tak to jsou tahle ta fialová. Tady někde mezi tím, tadyhle nejspíš bude právě ten Cygnus X1, protože ten má mít právě 15 slunečních hmotností, ta černá díra. Takže tohleto, tadyhle taky vidíte těch fialových, kolik je, že jsem říkal, že je to asi tak 15-20, co jsou známí kandidáti jako na ty hvězdné černé díry. No a teďka tadyhle tyhle ty modrý nahoře, který jsou taky poznat podle toho, že mají u sebe takhle ty dvě šipky vždycky, tak to mají být splynutí nebo kolize dvou černých děr, které o sobě nám dali vědět tím, že jsme přijali signál v podobě gravitačních vln. Takže vidíte, že vlastně ta pozorování gravitačních vln přinesla informaci o existenci jiné trochu třídy černých děr, než o kterých se do té doby vědělo, protože tadyhle tohleto jsou docela podstatně vyšší hmotnosti, než které se pozorovaly tadyhle. Jo. Tadyhle prostě některé mají až 80 slunečních hmotností. A vždycky to, proč jsou tady dvě šipky, tak je, že takhle hmotné dvě černé díry spolu kolidovaly a vytvořily takhle hmotnou černou díru. Tadyhle mimochodem, kdybyste se na to podívali pořádně a trochu sčítali, tak byste zjistili, že to není vždycky přesně, kdybyste si ho tady odměřili, tak byste zjistili, že to není úplně přesně tak, že by hmotnost téhleté černé díry například odpovídala součtu hmotností těchto dvou černých děr. Ale to je tak správně. A to právě ukazuje na extrémnost téhleté kolize, poněvadž speciálně například v té první kolizi, v tom prvním měření gravitačních vln, které oznámili na počátku roku 2016, ale to měření teda proběhlo v září 2015, tak to bylo interpretováno tak, že při té srážce těch dvou černých děr, nebo kolizi těch dvou černých děr, že bylo vyzářeno asi tolik energie, které odpovídá tomu, že by se tři celé sluneční hmotnosti přeměnily na energii. V duchu toho Einsteinova vztahu E je mc na druhou. Jo? Takže vezmete sluneční hmotnost, vynásobíte c na druhou, pak to vynásobíte třema a dostanete množství energie, které je skutečně enormní. To je takové množství energie, nebo copak energie, ale ten okamžitý výkon, který vycházel z toho objektu, tak jenom v těch gravitačních vlnách, ono to teda v ničem jiném moc nesvítilo, protože ty černé díry evidentně byly izolované, takže s tím nebyl spojený žádný jako záblesk elektromagnetický, ale čistě v těch gravitačních vlnách tam odsud odcházel větší výkon, než kolik odpovídá svítivosti všech hvězd ve známém vesmíru. Takže to, co bylo to první měření vůbec, to šťastné měření, které proběhlo tehdy, když ještě tým vlastně nebyl připraven, ale přístroje už byly spuštěny, takže se to naštěstí zaregistrovalo, tak to byl a
bych tak řekl, gravitační záblesk, který zatím zřejmě byl vůbec nejenergetičtějším jevem, který byl kdy prostě ve vesmíru pozorován. Takže ta gravitační, ta měření gravitačních vln, lze říct, že kromě toho, že to byl další triumf Alberta Einsteina po 100 letech od dovršení jeho obecné relativity, tak to opravdu přineslo astrofyzikálně novou vlastně třídu černých děr. Tadyhle to, co je tady naznačené jako mass gap, tak to je taková otevřená otázka, že tady je vidět, že mezi známými neutronovými hvězdami a černými děrami známými je nějaká prostě mezera, kde se nezná ani jeden z těch typů objektů. A takže se především ty lidi, kteří dělají simulace gravitačního kolapsu, tak se dohadují o tom, jestli jako ten gap, ta mezera, jestli tam je jako opravdu, a zdá se, že jo, že prostě z těch numerických simulací vychází, že to není tak, že by prostě bylo naprosto spojité spektrum možností, jak to jako může dopadnout a někam by to dopadalo na neutronové hvězdy a pak by začínaly černé díry. Tam z nějakých složitých teda hydrodynamických důvodů se ukazuje, že tam nejspíš je nějaká jako oblast, kde je mnohem méně pravděpodobné, že vznikne ať už to, či ono. A mimochodem tadyhle je taky zřejmě, myslím, malý otazník, poněvadž to, co vzniklo tou kolizí, která je interpretována jako kolize dvou neutronových hvězd, tak to se neví ještě úplně jistě, jestli to je neutronová hvězda nebo černá díra. Lidé se spíš zpočátku tvářili, že je černá díra, ale myslím si, že dneska už o tom leckdo pochybuje. Takže já moc děkuju a když budete mít nějaké dotazy, tak rád odpovím. Děkuju pěkně. S gravitačníma vlnama, ale i ty veškeré elektromagnetické vědomosti, které má člověk o vesmíru, tak to jsou všechno velmi staré vědomosti, že? Nebo děje, které prostě proběhly v patřičné minulosti. S těmi gravitačními vlnami je to vlastně podobné jako s elektromagnetickými, že oni tím, jak se šíří do dálky, tak samozřejmě se jakoby rozplývají. Takže s tím je právě spojená ta největší potíž s tím měřením, že tady ty gravitační vlny mají tendenci už od prvopočátku, už při tom vzniku být, abych tak řekl, mnohem slabší než ty elektromagnetické. Když to řeknu teďka trochu učeně, tak prostě v těch rovnicích, které popisují to gravitační vlnění, tak vystupuje vyjmenovateli rychlost světla na větší mocninu než v těch elektromagnetických vlnách. A rychlost světla je veliká, tím pádem prostě typická amplituda, s jakou ty gravitační vlny vznikají, tak je mnohem menší než u těch elektromagnetických vln. No a ještě navíc se při tom šíření prostorem jako rozplývají, to znamená, ta amplituda patřičně klesá. Klesá typicky jako 1/ vzdálenost. A tím pádem potom tady u nás jsou velice slabé, takže potom ty vzdálenosti, o které se mají jakoby rozechvět ta zrcadla, mezi kterými se posílá ten laserový paprsek, tak ty vzdálenosti jsou prostě menší, než je vlastně rozměr elementárních částic, takže je to technologický zázrak, že se z toho dá vůbec jako něco získat. Ne? Ale jo, to se vzdáleností to klesá, jasně. No. U těch elektromagnetických vln je to tak, že možná máme štěstí, nebo možná určitě máme štěstí, že to klesá samozřejmě, jo? Protože kdyby se nějaký takovýhle děj stal někde tady jako u nás blízko, tak kdyby to neklesalo. To se bez tak nedá předpovědět, jestli k nám dorazí nějaká taková vlna. No to ne. Co se dá předpovědět, tak je určitá statistika taková, že jo, jako kolik, takže
tyhle ty týmy, které měří třeba gravitační vlny, tak mají určité, mají určité odhady, kolikrát třeba ročně nebo týdně lze očekávat při určité citlivosti té aparatury, kolikrát se lze očekávat takovýhle signál. A to není ani tak zatím tak moc na základě jako zkušenosti, protože těch měření pořád nějak moc není, že jo? Ale to je spíš na základě výsledků teorie hvězdné evoluce, že jo? Že člověk ví, kolik asi takových systémů, které by mohly vyprodukovat binární černou díru, která by potom tohleto udělala a splynula, tak kolik by jich asi tak mohlo existovat. Takže jsou jenom takovéhle statistické odhady. Ale no, toto i výbuch sopky se předpovídá líp, že jo? I když je ten špatně. Možná, že věcné objekty, které dějí s krásným černou díry, kterým se interesá, které dějí třeba jako značný atrický řád, v podstatě v řádu jednotek astronomický metrů, to je centrální s krásným černé díry, tak jak to, že jsou roztrhány těmi gravitační jasné polovní silami, když to vyskladne ta síla? Ono to není v řádech jednotek astronomických, jo? Ono to je takže ta nejbližší hvězda, která se zná, ta S2, tak má to přícentří, nebo to, ten nejmenší poloměr má 120 astronomických jednotek. Takže to ještě není poloměr, kdyby ta hvězda měla být roztrhaná. Ale možná, že teďka nechci říct, že zneužiju vašeho dotazu na to, abych ještě něco řekl, ale to je si myslím docela podstatná věc pro takovou intuitivní představu o tom, jak to je právě s touhletou nehomogenitou gravitačního pole kolem těch černých děr. Ono totiž vždycky se sugeruje, a já jsem tady tak jako automaticky taky sugeroval, že ty černé díry jsou jako nejhustější objekty a tím pádem, že to gravitační pole je tam strašně nehomogenní a tak, ale ono ve skutečnosti, ta nehomogenita, velmi rychle klesá s tím, jak roste hmotnost té černé díry. A u těchto galaktických černých děr, u těch, které jsou v jádře galaxií, tak ta nehomogenita toho pole je ve skutečnosti strašně malá. Takže třeba když vyšel ten obrázek, ten slavný obrázek letos toho stínu černé díry v M87 galaxii, tak jsem schválně si tam počítal, protože jsme pak byli nějak nucený o tom mluvit, že jo, v televizi a tak, tak jsem si počítal, jak to tam vypadá teda s tou nehomogenitou pole. A tam ve skutečnosti přímo na horizontu té černé díry je nehomogenita pole 13 000krát menší, než je na povrchu Země. Jo, to znamená, že tamto pole je šíleně homogenní. Jako opravdu, tam ta, řekl bych, lokální fyzika taková, tak je tam úplně prostá. Tam u těch velmi hmotných černých děr je ta lokální fyzika méně extrémní, než je na povrchu Země. Tohleto, abyste tomu věřili, tak si můžete sami udělat velmi jednoduchý výpočet. Můžete si říct, no dobře, tak si představím černou díru, která má 6,5 miliardy slunečních hmotností. To je právě tato v tom M87. A teďka si představíte 6,5, nebo víte co, pro jednoduchost miliardu, jenom jednu miliardu. A teď si představíte miliardu sluncí. A spočítáte si, jaký objem má ten prostor, který je ohraničený horizontem černé díry. A pak si spočítáte, kolik má objem miliarda sluncí. Tím, že se podíváte někde do tabulek, jak je slunce veliké, spočítáte objem. A zjistíte, že ten objem toho horizontu je stonásobně větší, než je objem miliardy sluncí. A chápete, co to znamená? To znamená, že když byste chtěli vyrobit černou díru, která má miliardu sluncí, tak byste mohli, teď se tvářím takovým božským způsobem, jakože to takhle můžu udělat, jo? Tak byste takhle vzali miliardu sluncí, takhle byste je dali vedle sebe do nějaké oblasti. Stačilo by vám dát je tak, že byste vyplnili jenom setinu toho objemu. To znamená, mezi těma sluncema by bylo stonásobně víc objemu, než je v těch sluncích. Takže byste je vůbec nemuseli nějak pěchovat. Jo? Prostě takhle byste je naskládali kolem sebe, takže by toho prázdného prostoru bylo stonásobně víc, než je v těch sluncích. No a pak byste se vzdálili do bezpečné vzdálenosti a takhle byste zapnuli gravitaci.
a byla by tam černá díra. Jo? Samozřejmě, že ona by takhle nevydržela, protože podle zákonů obecné relativity prostě ta veškerá hmotnost, kterou jste tam naskládali, tak by se zhroutila do nějakého prostě velmi hustého objektu, možná podle klasické relativity nekonečně hustého, někde v centru. Jo? Ale tahle ta představa má sloužit jenom k tomu, abyste si nemysleli, že ty černé díry nutně musí znamenat extrémně nehomogenní gravitační pole, to znamená extrémně velikou křivost, to znamená extrémně veliké slapové síly, nemusí. Prostě tyhle ty velmi velké hmotné černé díry, nebo velmi hmotné, tak ty mají kolem sebe tu lokální fyziku naprosto všední. Tohle to je taky podstatný argument pro to, když v historii zejména takový jako realističtější lidé z astrofyziky namítali, že ty černé díry to je takový nějaký prostě ujetý extrémní výmysl jako těch teoretiků, ale to prostě v přírodě, to, že to je výmysl, který je založen na tom, že spoléháme, že se i v naprosto extrémních podmínkách hmota chová tak, jak to známe někde prostě z běžných podmínek, ale ono k tomu nejsou potřeba extrémní podmínky. O to jde, jo, k tomu, aby vznikla takováhle, alespoň ta velmi hmotná černá díra. Asi poslední dotaz možná, nebo dva, teda poslední dva dotazy. Proč je ten kvazar vidět jako dva diskrétní obrázky a ne jako kousek Einsteinova obloučka? No, tohle to je potom dáno tím speciálním rozprostřením hmoty v té, řekl bych, zobrazující galaxii. V některých případech je to tak, že jsou vidět kousky obloučků, v některých případech je to tak, že je vidět dva obrazy, někdy je vidět těch obrazů víc, jsou známy, je něco, čemu se říká Einsteinův kříž a tam jsou vidět takhle čtyři obrazy, takže ty počty můžou být různé. Pro galaxii to může být dost složité, ta geometrie, poněvadž v těch galaxiích může ta hmota být rozprostřena různě a taky, když to je třeba spirální galaxie, tak může být různě natočena, určená. No? Takže to modelování toho průchodu paprsků je potom docela složité. Když by měl člověk jenom bodový zdroj, tak tam je to jednoduchý. No? Protože tam kulička, ta vlastně... No přesně tak, je to složitý průběh nějaký. Jo? Kdyby to byla kulička, kdyby to byl centrální zdroj, no tak ty obrazy jsou vždycky buď jenom jeden, nebo dva, anebo prstenec. Dochází tam ke změně rychlosti těch fotonů, když vlastně ta trajektorie To ne, poněvadž podle speciální relativity, že jo, jeden z výchozích principů speciální relativity je vlastně to, že rychlost světla je konstantní. Ba co dím, to je věc, která je změřená, že jo, Michelsonův, Morleyův experiment. No, ty fotony, nebo takhle, rozdělit z té obecné relativity, je to obtížné s tím, co považovat za rozumnou nebo obtížné, naopak jednoduché. Prostě rozumná rychlost je jenom rychlost vůči nějakým fyzikálním pozorovatelům, abych tak řekl. To, na co teďka narážím, proč je v tom určitá složitost, tak je to, že ten prostoročas je zakřivený. A teďka, když máte prostě nějaký zakřivený prostoročas, tak je velmi těžké říct, co je to jako, nebo dokonce nesmyslné říct, co to je rychlost jako na dálku. Co to znamená, že nějaký objekt tamhle, kde si daleko, se vůči vám pohybuje nějakou rychlostí. To je jako nejasná věc a na té sféře si to dokážete snadno představit. Jo? Kdybyste byli na tom jižním pólu třeba, tak je pro vás zase obtížné říct, jakou rychlostí se pro vás vůči vám pohybuje někdo, kdo je na tom severním pólu. Jo? Jak tu rychlost máte měřit? Jako v tom euklidovském prostoru, do kterého máte ten obrázek, jako, kde si to představujete, nebo vůči ploše té sféry, nebo jak, jo? Ale tak, abych teďka nezabíhal do nějakých složitostí, tak jenom řeknu, že rozumná rychlost, o které se mluví i v tom výchozím principu speciální relativity, tak je rychlost vůči inerciálním systémům, potažmo vůči systému nějakého fyzikálního pozorovatele, řekněme. To znamená někdo, kdo je v tom daném místě a kdo teda se koukne, jak ten foton kolem něj proběhne a kdo změří tu rychlost. No a takováhle lokálně měřená rychlost ve váku by vždycky měla být C, by vždycky měla být stejná. A zatím není důvod si myslet, že to tak není,
Ostatně i tyhle ty některé astronomická, některá tahle ta astronomická pozorování, tak se k tomuhle vyjadřují, poněvadž totiž existují, že jo, existuje už dlouhou dobu snaha od kvantování gravitační interakce. Ta kvantová teorie gravitace zatím neexistuje, ale jsou různé směry, kterými se k tomu lidi přibližují. No a podle těchto teorií by měl být prostoročas kvantovaný, čas i prostor, prostě měl by být na velmi malých plankovských škálách nějaký jako zrnitý. No a ono se dá odvodit, že tuhle zrnitost v uvozovkách by měly malinko cítit velmi krátkovlné fotony. A tím pádem třeba, když něco velmi daleko od nás blejskne, když tak řeknu, tak by mělo docházet k určité disperzi, že by některé fotony měly přijít trošku dřív než jiné, které mají jinou energii. Ale tohle to se zdá, že prostě tak není. Že i tohle se měří především na takzvaných gamma záblescích, které jsou právě velmi energetické a kde ty fotony jsou gamma, že jo, které jsou velmi krátkovlné. A zdá se, že i od těch, které přicházejí z kosmologických vzdáleností, tak od těch záblesků, které primárně jsou krátké a trvá jenom zlomky sekundy, tak to opravdu v těch zlomcích sekundy přijde. Takže se zdá, že tohleto takhle, aby chápete, proč jsem tímhletím reagoval na vaši otázku, je se zdá, že prostě ta rychlost světla je opravdu konstantní. Také nezávislá mimo jiné na vlnové délce. Já děkuji ještě jednou za přednášku.